Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. Máme něco kousek po 15. hodině. Opět jste si nás naladili, ať jste si naladili přímo živý stream Svobodného vysílače anebo YouTubeový kanál a posloucháte nás z premiéry anebo ze záznamového vysílání. Ve všech případech vás zdravíme a vítáme vás při našem poslechu. Natálie Vachatová, spoluzakladatelka hnutí Trikolóra, dvojka středočeské krajské kandidátky, a Jana Marková, také spoluzakladatelka hnutí, sedmička na středočeské krajské kandidátce. Právě tyto sympatické dámy stály u samotného založení a zrodu tohoto politického uskupení. Často kolem sebe slýcháváme, že na politiku nemáme čas ani sledovat, o to méně ji řešit. Hodně starostí, hodně povinností, žádná zábava. Může se stát tak otravná a nudná záležitost jako politika zábavou? Vychovávat děti, do toho podnikat a ještě se naplno věnovat politice. Kdo z vás by si takový letní koktejl dobrovolně namíchal? Co vedlo Jadu Markovou i Natálii Vachatovou k ambicím vstupu do politiky? Hou se vedle rodiny a podnikání aktivně věnovat svým voličům? Nejsou to jenom nové neokoukané politické klony, které budou recyklovat témata jako jejich předchůdci na konzervativní politické platformě? Podaří se Trikolóře setřít nátěr hnutí podnikatelů pro podnikatele? Nejenom o tom si budeme povídat s dnešními hosty u nás dnes na Svobodném vysílači, které tady už vítám. Natálie Vachatová, dobrý den. Dobrý večer, já vás zdravím. Jana Marková, Jani, dobrý večer. Dobrý večer. Natálie Vachatová, spoluzakladatelka hnutí Trikolóra, jak jsem zmínil na začátku, dvojka středočeské krajské kandidátky. Prozraďte nám, Natálko, něco o sobě. Máte rodinu, v jakém oboru podnikáte, vaše záliby, koníčky? A rodinu mám. Já mám dvě malinké děti. Mám syna, kterému je něco málo přes rok, a mám dceru, Miu, které jsou 3 roky. A podnikám, působím jako soudní tlumočnice a současně s tím mám překladatelskou agenturu. Taky pracuji jako coach, takže je to hodně. Tohle všechno dělám a teď jsem se dala před rokem hodně do politiky. Soudní tlumočnice, jaký jazyk je vaší specialitou? A mojí specialitou je ruština, ačkoliv se věnují angličtině. Po jakých jazycích myslíte, že je u nás asi největší scháňka, asi vedle těch profláknutých jako angličtina, němčina, francouzština? Je to právě ta ruština? Je hodně frekventovaný jazyk teď? Ne, ruština momentálně frekventovaný jazyk není, můžou za to hodně sankce, ale když se ptáte na to, po jakých jazycích je scháňka, tak Česká republika se potýká se zásadním problémem. Máme tady málo obyvatel, přece jenom 10 milionů lidí není tak hodně a jazyků je dost. A když potom následně tady udělá, já teda z pozice soudního tlumočníka, jenom upřesním, to je tlumočník, který je přítomen u výslechu, u soudu, u nějakých institucí oficiálních, událostí, tak když někdo spáchá trestný čin, tak je potřeba, aby jemu i vám bylo rozumět a potom scháníte soudního tlumočníka. No když udělá někdo trestný čin například z Kazachstánu, tak potom sehnat kazašského soudního tlumočníka v Čechách je skutečně problém. A scháňka největší je po těch jazycích, kterých je v Čechách málo, což jako jsou téměř všechny. Dokonce, ačkoliv se to nezdá, němčina vůbec v Čechách není tak rozšířený jazyk, jak by se mohlo zdát, a lidé, kteří německy umějí, tak standardně pracují v jiném oboru a ne v tlumočnictví a překladatelství. To je zajímavé. Co třeba Recinová aféra? Dělala jste třeba překlady Bisce, Zdeňku? No, nedělala. Dělala jsem jiné překlady. Dělala jsem například překlady nějakých historických materiálů při pražském povstání, když probíhalo, ale ne, BIS mě neoslovila s překlady týkající se Ricinové aféry. Takže neděláte Putinovy překlady třeba jako ruská agentka třeba, za kterou jste označovaná některými skupinami? To ne. Nedělám. Ale vaše jazyková agentura dokáže zajistit všechny jazyky, třeba i svahilštinu nebo kečuánštinu, kdyby chtěl. Ano, přesně tak. My jsme, je to moje agentura,
poskytujeme soudní obyčejné překlady a tlumočení do všech jazyků a potom se to řeší standardně přes nějaký jiný jazyk. Dejme tomu taková svahilština, samozřejmě vždycky je potřeba ji přiložit nejprve někým odborným do angličtiny a teprve potom. Není to ideální stav, ale takhle se to řeší. To znamená, ještě mezi jazyk tam může dojít k určité jazykové kontaminaci, třeba v rámci toho mezi jazyka angličtiny třeba a tak. Přesně tak, dochází, je to běžné, kvůli tomu se najímají korektoři a je nějaká přetisková korektura a pak existuje takový pojem, jako je back translation, což je zpětný překlad, kdy proto, aby bylo zajištěno, že opravdu ten překlad odpovídá originálu, udělá se zpětný překlad toho přeloženého textu. Tak vidíte, to se nám někdy může třeba hodit. Jana Marková, také spoluzakladatelka Hnutí Trikolora, sedmička na středočeské krajské kandidátce. Jak byste se vy představila našim posluchačům, kteří vás neznají? Tak, já jsem taky maminka, taky mám dvě malé děti, z toho holčičku, ty jsou 2,5 roku teďka, a chlapečka, a tomu teďka bude 7 a půjde do školy, takže jestli to doteďka nebylo tak náročné, tak teď to bude ještě náročnější. A to bude dvakrát náročnější, protože nejenom pokud se dostanete do reálné politiky, tak to budete mít ještě závdavkem zkuzování i v rámci kraje. Vy podnikáte, do čeho podnikáte, v jakém oboru? Já jsem soukromá podnikatelka už řadu let, vlastně začínala jsem někdy, když mi bylo 22, což už je jako docela dávno, ale... Nekonstatuju, to se ptám, jestli je to hodně dávno. Tak je to pár let, už to bude. A podnikám v oboru vybavení koupelen, je to vlastně ve stavebnictví a částečně to jako není úplně jakoby obor pro ženu, ale možná i na základě toho jsem se naučila zvládat spoustu jiných věcí, které se mi hodí třeba i v té politice. Vy jste obkládala koupelny už od vašich 22 let? Takže zatímco vaše kámošky na diskotékách lovily kluky, chodili pařit, tak vaší oblíbenou kratochvílí bylo po večerech si obkládat koupelny. To úplně ne, ale tak jako zvládala jsem víceméně všechno. To byla doba, kdy jsem se to začala učit. Mě manuální práce. Těžké pro vás? Tak... Když se chlapům motala do takové práce? No ono nebylo spíš jako těžké se jim motat, jako potom koukat na ty reakce jejich, jo? Protože oni samozřejmě... Hodně velký šovinismus? No to je i doteď. Jako. Jo? Mm-hmm. Ono se to potom ale vrátí, kámošky na pracáku, vy už jste v práci, jak jsi měla, vy ale jezdíte i na koni, že? Já jsem několik let závodně jezdila military, jako všestrannost koně, měla jsem i svoje 2 koně, víceméně můžu říct, že teda jsme byli poměrně i úspěšní. A je to další z těch koníčků, který nejsou úplně, řekla bych, nejsou úplně jakoby, jako ženský. Jo, je tam potřeba síla, vytrvalost, trpělivost, i když určitě. To spíš člověk musí přejmout určitou charakteristiku těch koní, jak si s nimi splynout. To je pravda, dokonce se říká, že když závodíte s koněm, tak se vaše tepová frekvence naladí na tepovou frekvenci toho koně. Takže vedle rodiny máte koníčka i opravdické koně, jezdila jste military, uspěla jste na 4. místě stříbrné podkovy. Máte na koně ještě vůbec čas dnes jít si zarajtovat, vyčistit si hlavu? Teď už ani moc ne, hlavně té kobyle, se kterou jsem jezdila, už je 25 let, takže už je to spíš taková koňská babička, už tam chodíme s dětmi jenom krmit a starat se o ní. No. Vaše tepová frekvence už je čipnou odlišná. Teď už se místo koní zase vyrovnává těm politickým tlakům. Já myslím, že tam také budete zvyšovat vaši tepovou frekvenci. O tom nepochybuji. Při některých debatách bude velmi rychlá, takže případná obtížná rozhodnutí nebudete rozmýšlet za kancelářským stolem, ale třeba i z koňského hřbetu. Tam budete mít takový ten politický nadhled, koňskou trpělivost. Všechno se asi hodí do politiky. Hlavně, abyste nechtěla ta důležitá rozhodnutí přenechat koňovi, který má větší hlavu než vy. To by asi vaší kariéře neprospělo. To si myslím, že ne. A já se ještě trošku vrátím k tomu podnikání. Já mimo to, že tedy samozřejmě jako obkládám a samozřejmě i prodávám a řídím se veškerý jako výběr sortimentu a dělám i návrhy koupelen, to znamená graficky, zpracování a trošku jakoby ty činnost, co dělají architekti. Jo? Takže to úplně není vyloženě jako jenom jednostranná věc, je to mnoho součástí, který zahrnuje tahle ten biznes. Vy jste mě i psala nebo říkala, že jezdíte i na ještěrce, staré ještěrce. Tak aby se jako v těch zvířatech někdo jako nepředstavil koně a pak ještěrku, takže je tím myšlel vysokozvižný vozík. Ale takové to pletení, šití a tak dále, to není vaše parketa. Já třeba ráda vařím a mám jako velkou zahradu a tam zahradničím a okopávám ty jahody a to, co se vypěstuju na zahradě pro děti, tak to je pro mě jako ideální stav. Vy jste obě stály u samotného založení politického hnutí Trikolora. Zároveň, jak jsem zmínil v úvodu, podnikáte, vychováváte děti. Co vás přivedlo k myšlence aktivního vstupu do politiky, když je jasné, že v osobním životě toho máte obě víc než dost? Vaše rodiny asi také nebyly příliš nadšené asi z vašeho vstupu do politiky, nebo ano, Natálie Vachatová?
No, máte pravdu. Když jsme mluvili o tom, zda založit Trikoloru s Václavem Klausem tehdy a jednali jsme se Zuzanou Majerovou, tak já osobně jsem hodně uvažovala, protože já jsem byla čerstvě rodící maminka. A když jsme oznamovali vznik, tak bylo 10. července, nebo června, pardon, bylo 10. června. A já jsem byla těsně po 6 nedělí. Takže vzhledem k tomu, že už to bylo druhé miminko, já jsem si uvědomovala, co přede mnou leží. A hodně jsem zvažovala, protože dětí zase nemáte tolik. Já mám dvě, zatím předpokládám, že jsou to moje poslední dvě děti. Každý měsíc je jedinečný, ten uteče. Je pravda, že ta role ženy je s dětmi a já jsem věděla, že nás čeká obrovský kus práce. Přesto všechno, to, co se dělo v poslední době, já už jsem se na to nemohla dívat, doslova. Takže jsem si uvědomovala tu nutnost a možná i ten fakt, že tohle je možná poslední šance na to něco v politice změnit. Tak jsem to cítila. A tohle, to, že teď máme šanci změnit něco pro ty naše děti, kvůli kterým to děláme, mě přivedlo nakonec po debatách v rodině k tomu, že jsem tomu dala zelenou a řekli jsme si s Václavem, že do toho prostě půjdeme. A rodina vám fandí. Přesvědčila jste, jako vaše první potenciální voliče, kteří budou volit do krajských voleb, tak jste přesvědčil, že i rodina za mámy bude stát. Rodina za mnou stojí. Rodina za mnou stojí, bez toho by to nešlo, ale nebudu popírat to, že každý muž bude raději vidět svoji ženu nejspíš doma večer u plotny nebo na koberečku, jak si hraje s dětmi. To bohužel... To se nevylučuje politika i s tím. No, ono se to malinko vylučuje, jelikož my krom toho, že jsme hnutí zakládali, tak na nás je možná trošičku více těch povinností, trošku více odpovědnosti, trošku více organizačních věcí, než na obyčejném řadovém členovi. To je pravda. Já působím ještě jako tajemnice odborných komisí, to má také své povinnosti. Je pravda, že my jsme se dostali do stavu, kdy už 3 dny z týdne jsme mimo domov večer, kdy každý den věnujeme několik hodin po práci a po rodinných nějakých povinnostech politice, protože ono to jinak nejde. Ono to jinak nejde. Buď to děláte to srdcem, děláte to naplno, nebo to neděláte. Takže my jako maminky dvou malých dětí je uspíme a potom si dáváme druhou šichtu. Takže patříte k těm lidským bytostem, které si rády na hřbet nakládají více, než mohou unést. Jana Marková? Já si nemyslím, že je to více, než mohou unést. Já si myslím, že poměrně dobře dokážeme odhadnout naše schopnosti a možnosti a snažíme se to skloubit dohromady. Jednou jako z vynikajících věcí je, že skutečně jsme se poznali s Natálkou a že spoustu věcí si můžeme rozdělit. Můžeme se rozdělit, můžeme se vystřídat. My třeba děláme Facebook pro Trikoloru, jako za Středočeský kraj, a když jedna nemůže nebo druhá nemůže, tak se prostě nahradíme a to je neocenitelná věc. Co budou vaše hladové děti mít k večeři? Maminka na krajské radě nebo místní buňce, samé schůzování, porady, setkání, schůzky v 9 večer, doma pusu na dobrou noc. Máte vůbec představu, jak to budete časově zvládat, pokud se do té reálné politiky dostanete, Natálie Vachatová? Teď, když řeknu, že rodina je přesto na prvním místě, tak možná, že to vyzní tak, že se to nedá skloubit. Já si to nemyslím. Já myslím, že se to skloubit dá, vždycky je to o nějakém rozumném nastavení. Je to o tom, jakým způsobem zvládáte logistiku a maminky, více dětí mi asi dají za pravdu, že ty ženy zvládají skutečně nemožné, pokud toto jde. Takže já teda musím říct, že stále ani jedna z nás, ani Jana, ani já, nezanedbáváme své děti, ba naopak. Myslím si, že jim věnujeme potom o to víc naší energie. Já jsem přišla sociálka potom po rozhovoru. Ne. To je to, co se snažím říct. Jako jde o to, že o to víc a intenzivněji se jim možná potom věnujete. Rozumíte, maminky na mateřský, jako jak vypadá jejich den. Jo? Já vám to můžu povědět. Ráno maminka vstane v 5 po probdělé noci, kdy se dítě 3x vzbudí, protože má hlad. Ráno je nějaká, začíná chystat snídani, oběd, večeři. Ten den je ten samý pořád dokola. Časem prostě maminka vyhoří, je úplně hotová z toho.
někoho. Sociální kontakty. Přesně tak. My, dejme tomu na ty 2-3 hodinky denně, máme tu možnost 3x v týdnu odejít a to je možná i ten osvěžující prvek. Ano. A potom se vracíme zpátky v plné síle k těm dětem a myslím si, že jim takhle dokážeme ten život, já neříkám jako obohatit, v žádném případě ne, ale vynahradit ten čas. Osvěží, posílí a tak dále. Samozřejmě jsme v 21. století, máme emancipaci, nikdo nečeká, že budete celý den pogovat kolem plotny anebo stát u škopku. Ale přece jenom, pokud jedním z hlavních pilířů Trikolory je normální rodina, to znamená maminka, tatínek a děti, nikoli rodič A, rodič B, případně rodič 1, rodič 2 a ideálně adoptovaní sirotci ze Sýrie z dílny Michaely Šojdrové, tak musíte přece jenom tu rodinu předřazovat na první místo v rámci ideologie hnutí v osobním životě, čili jak to chcete potom zvládat v případě, že se dostanete do krajského zastupitelstva? Jana Marková ještě. Takže já ještě bych maličko odbočila jenom co se týká těch dětí a třeba práce teď momentálně. Tam jde o to, že třeba já mám tu možnost si svoje děti brát sebou i do práce. To znamená, není to tak, že já bych je doma odložila, někam odjela do práce a pak se večer vrátila a odjela zase na nějakou schůzku. Já mám vlastně celý den sebou a ty děti se učí ode mě. Oni se prostě učí, co dělám a dřív to tak bývalo normální. Já jenom doplním vlastně včera, my, když jsme se s Janou dnes setkali před rozhovorem, tak já jsem zrovna Janě vyprávěla, že včera jsem měla schůzku našich čelákovických členů a měla jsem tam sebou dceru. Tak dříve matky brali své děti na pole, teď tak. Je to trošku. A je to podobná věc, jo, a ty děti se socializují a vidí ty zákazníky, vidí, jak to v tom normálním reálném světě chodí. No. Takže možná i tohle to je pro ně lepší, než jenom, že ta maminka s nimi je doma a vaří teda tu večeři každý. Politická strana nebo hnutí vzniká většinou z nějakého impulzu nebo pohnutek. Většinou se udávají důvody, že kdo si chce co si změnit, že se mu něco nelíbí, že je s ničím nespokojený. Jaký byl ten váš cíl, vaše pohnutka, váš impuls spolu založit hnutí Trikolora? Nemyslím, to je vstup do politiky, na to jsem se vás ptal už před chvílí, už na začátku. Ale vůbec ten základní elementární důvod založit samotné hnutí. Proč? Natálie Vachatová ještě. Tak on to nebyl tak úplně moje rozhodnutí. Tehdy to rozhodnutí leželo, a řekněme si to na rovinu, především na Václavovi Klausovi. A naše práce byla v tom ho přesvědčit, že je to dobrý nápad. Takže já jsem věděla, že to je člověk, se kterým já chci jít. My vyznávali jsme stejné konzervativní vlastenecké hodnoty. To byl ten důvod, mě to chybělo na politické scéně. Já neznám žádné jiné hnutí, neznám žádnou politickou stranu, která by hájila české zájmy tak, jak to dělá Trikolora. Nemohla jsem najít záměnu, neměla jsem koho volit a tak se to nabízelo. No, tak když nemáte koho volit a víte, že tu je člověk, za kterým chcete jít a víte, že jich je víc a těch lidí se nás našlo několik, kteří se rozhodli, že ty hodnoty budeme hájit i za ty obrovské ceny a peripety, které nás čekají, tak jsme do toho šli, jako tam, to je jednoduché. Myslíte, že ostatní strany jsou příliš jaksi zkostnatělé, že se vyplatí doslova na zelené louce budovat a vystavět zcela nové hnutí od základů? Myslíte, že je skutečně po novém hnutí tak široká společenská poptávka? Ověřovali jste si třeba i tohle, Jana Marková? Tak zkostnatilé si myslím, že určitě jsou, protože ono stačí podívat, kteří lidé v těch stranách jsou, kteří se tam opakují. Až na nějaké vlastně výstřelky v podobě třeba Pavla Novotného a ODS teďka, ti lidé noví tam moc nepřicházejí. Úplně si nemyslím, že by třeba ta poptávka byla momentálně teď tak obrovská, že by nám to přineslo desítky procent. Ale tohle jsou věci, které skutečně potřeba stavět od začátku na takové té skutečně konzervativní základně voličů a ta si myslím, že tady je a ti lidé skutečně nemají koho volit a trvá tahle ta situace už poměrně dlouho. Takovým záchytným bodem pro ně mohli být v začátku Realisté, pak se stalo to, co se stalo, Realisté skončili a tihle lidé říkali, no my už jako to nevidíme, ani u Svobodných nevidíme to prostě, ani u ODS, která dřív byla konzervativní pravicová strana a my bychom rádi měli zase koho volit, ale nemáme koho. Vy jste říkala, já když jste tady mluvila, tak mě napadlo několik jmen, tak jsem si je tady poznačil, protože já si teď trošku rýpnu. Vy jste říkala, že strany jsou zkostnatělé, že se opakují, že tam nepřicházejí noví lidé. V rámci Trikolory,
Vladimír Železný, Vlastimil Tlustý, Boris Šťastný, další jména jsem si nespomněl, není to také opakování? No, ale zase v každé straně potřebujete nějaké silné osobnosti, které už tu zkušenost mají. Vy můžete mít nějaký balík nadšených lidí s novými názory, mladých, perspektivních, jak se to říká, ale také potřebujete ty, kteří tu politiku naučí. Ono to totiž není úplně snadné. A oni se v té politice pohybují, jak to funguje a v podstatě budou mít takovou roli těch mentorů, aby nám ukázali nebo jim ukázali, co dělat a co vlastně nedělat. Teď je otázka, do jaké míry mají kontaminaci z té minulosti a lidé budou vnímat spíše jako politické trafikanty a nebo řekněme politické přeběhlíky, kteří mění kabáty, než lidé, kteří by vnášeli nějaké inovativní prvky do už jaksi nového hnutí. No ano, trafikanty. Já souhlasím s tím, co řekla Jana Marková. Zkušenosti jsou často nepřenosné, ale některé z nich prostě přenosné jsou. A to je například nějaká zkušenost v politice, kdy je opravdu třeba vědět, jak postupovat dál, co funguje, co nefunguje. Někteří lidé si tím už prošli, tak pokud jsou nám názorově blízcí, proč je nevzít mezi sebe pro Boha, jako proč ne? A já bych naopak chtěla říct, že naše hnutí má snad ze 70% členskou základnu tvoří lidé, kteří nemají žádnou zkušenost předchozí politickou. A naopak my na sebe, teď jsme do svých řad, nebo já to trošku ještě řeknu jinak, přišla k nám například paní Kohoutová, která nikdy nebyla v žádné straně, protože jako hnutí jsme jí nejbližší. Za nás kandiduje na post senátora na Kolínsku jako nestraník. A těch příkladů je spoustu. Já se s tím setkávám pořád na místních schůzích. Jako, ano, chápeme, že spoustě lidem to vadí, nezavděčíte se všem, v každé straně je nějaký matador ostřílený. Já si myslím, že když naši matadoři jsou konzervativní politici, vlastenečtí, tak na tom zase tak nic špatného moc není. Ale samozřejmě to neznamená, že my na Svobodném vysílači i tyto lidi rádi nepřivítáme, neuděláme s nimi rozhovor, naopak, budeme velmi rádi. S Ivankou Kohoutovou mimochodem jsem dělal rozhovor společně s jejím advokátem Radkem Suchým ohledně té její šátkové kauzy s tou Somálkou, která jí se snažila utopit společně s bývalou ombudsmankou Anou Šabatovou. Tak dále, to je velmi pohnutý a dramatický příběh, v podstatě, který naštěstí takto skončil. Nicméně těch konzervativních hnutí jsme to měli dost. Realisty pana Robejška, jak zmínila Jana Marková, Svobodné pana Macha, ta hnutí se buď rozpadla, anebo byla unesena. Ale většinou byla ta hnutí vystavěna kolem jedné persony, jedné osobnosti. Ta osoba měla nějaké ambice, ať už politické nebo ekonomické, to nevadí. Ale proč si máme myslet, že hnutí Trikolora nebude dalším hnutím v řadě s podobným hierarchickým postupem po vzoru rychlý vzestup a ještě rychlejší pád? Tak já bych jenom k tomu chtěla říct, že to, že je Václav Klaus nejviditelnější osobností Trikolory a to, že jako Trikoloru spousta lidí vnímá jako one man show, tak to je tím, že on se skutečně dokáže hlasitě ozvat a prezentovat svoje názory, anebo jí se jít proti proudu, tudíž je nejviditelnější, ale to neznamená. Taky dokážete, jak jsem teď pozoroval, vy to taky dokážete celkem dobře. My se snažíme. Není to, že by Trikolora neměla celou řadu dalších zajímavých osobností, tak to prostě není. Těch je tam řada. A já si myslím, že i tyhle ty osobnosti, včetně třeba zmiňovaného Radka Suchého nebo paní Kohoutové, jsou zárukou toho, že to není krátkodobá věc, kdy po volbách řekneme OK, neměli jsme 15%, tak skončíme. Tak to prostě není. Ti lidé tomu věří. A i ta členská základna těch x desítek tisíc lidí, které máme mezi podporovateli, ty tomu taky věří a stvrzují to členskými příspěvky a nebo i těmi příznivickými příspěvky. Takže toho já se nebojím. Možná tu otázku trochu rozvedu ještě před písničkou. V minulosti jsme tu měli poměrně dost politických stran a hnutí na jedno použití, které jak rychle začaly, ještě rychleji skončily. Vy z těch 15%, jak zmínila Jana. Jak chcete třeba garantovat běžnému voliči, že se nestanete dalším nadšeneckým hurá hnutím v řadě na jedno maximálně dvě volební období? Že u vás nepropuknou, řekněme, stranické rozmíšky, osobní antipatie, animozity, antagonizmy a že se prostě neutopíte ve stranických sporech, což dosud všechny vaše předchůdce potkalo, ať se jednalo o, řekněme, ideové rozpory, rozštěpy na dva tábory třeba v rámci jedné strany.
strany, ekonomické třenice, viz, kdo hlídá stranickou pokladnu a tak dále. Jana Marková. Já si myslím, že třeba tady pro tohleto konkrétně je zárukou ta silná osobnost toho Václava Klause. On, jako nechci říct, že on to nepřipustí. Předchozí strany měla ale také silnou osobnost. Já teda, Bejšek, pan Mach. Já chci říct, že tam možná ten rozdíl je v tom, že zatímco ostatní strany zakládali de facto lidé, kteří neměli zas takovou zkušenost s politikou, tak Václav Klaus dlouhodobě působí. Od roku 2014 jsme měli možnost každý týden, každé pondělky číst jeho komentáře, tehdy na Seznamu, dnes je publikuje na Echo 24. Lidé vidí, jakým způsobem Václav Klaus smýšlí. Je to člověk pevné ruky a my se neubráníme rozmíškám uvnitř strany. My se neubráníme nějakým antipatiím. Samozřejmě nemůžeme být naivní, budou tam boje o moc, ale to je politika, není to spolek nějakých zahrádkářů, prostě je to úplně normální. A tam potom je zárukou toho silná ruka, opravdu, jak řekla Jana, Václava Klause, a my věříme tomu, že a vidíme to, on je člověk, který je to schopen uřídit, nehledě k tomu, že za ním stojí opravdu mnoho silných osobností, který mu s tím určitě pomůžou. Našimi hosty na Svobodném vysílači jsou Natálie Vachatová a Jana Marková, obě spoluzakladatelky hnutí Trikolora. Posloucháte Hovory u Kláposnice, o kterých vás zdraví Vítek, a po písničce budeme pokračovat dále v našem povídání. Hezký večer. Máme po písničce, zdravím vás opět na Svobodném vysílači. Našimi hosty je Natálie Vachatová a Jana Marková, obě spoluzakladatelky hnutí Trikolora. Čím se chcete odlišit od svých předchůdců, pokud tedy dokončíme to téma, které jsme začali před písničkou? Protože když si představíme politiku jako divadelní představení, kde je každému určená nějaká role, kterou důsledně hraje, a pokud se začne vzpěčovat nějakým způsobem vymykat tomu předem plánovanému scénáři, tak je jednoduše odejít a nahrazený někým poslušnějším. Aspoň tak to v té politice chodí a lidi mají ten pocit. Kde má přijít právě takový ten běžný volič, běžný člověk, který právě nemá čas sledovat tu politiku, který díky mnoha debaklům a fiaskům předchozích politických stran a hnutí je značně skeptický při pohledu na nové hnutí. Kde má takový člověk vzít jistotu, že ta vaše úloha v politice, myslím, úloha konkrétně vás dvou, bude opravdu autentická, že se postupně nestanete kopírkou prohlášení vedení a svůj názor nebo postup vám bude muset předsednictvo hnutí nejprve povolit či schválit. Natálie Vachatová. Tak já musím říct, že my s Janou jsme obě dvě takové zarputilé, činné ženy v Trikoloře, které si často vyjadřují k tématům, ať už na blogu nebo na Facebooku. Nás mohou lidé číst na našich facebookových profilech a ten, kdo nás čte, tak ví, že ne vždycky souhlasíme s tím, co právě vedení vydá, a nemyslíme si, že je nutné, abychom souhlasili se všemi 100% našeho programu. Každý z nás... I vedení to vnímá, jak si kvituje s nadšením, že tam právě probíhá ta demokratická pluralita názorů v té vaší straně nebo hnutí. Nechci říct úplně vyloženě s nadšením, ale rozhodně nám v tom nebrání. A naopak, jako někdy i říkají, dobře, jako my jsme pro, aby i ti běžní lidé věděli, že skutečně jsme hnutí pro každého s pravicovými a s konzervativními názory. Já, kdybyste někdy četl moje komentáře, co mám u blogu, tak to jsou jako hrozný věci, jo, ale to neznamená, že to přestanu psát, to neznamená, že přestanu říkat svoje názory. A ty jsou konstantní, to se dá dohledat na Facebooku i právě v těch různých článcích už po řadu let. Takže skutečně si nemyslím, že by bylo nějakým způsobem nás vedení omezovalo, pokud vyloženě bychom nešli proti programu, a to my nechodíme. To znamená, pravicová ideologie, pokud je v tom pelotonu nebo v tom ranku pravicového spektra, tak je možné nějakým způsobem se nahlížet na ty věci z různých úhlů a není to problém, není to překážkou. Což je velmi sympatické, protože s tím se u politických stran hnutí příliš často nesetkáváme, až v takové míře, řekněme. Tak doufám, že vám to vydrží třeba. Já o tom nepochybuji určitě. Jak vy chcete přesvědčit případné voliče, že si nebudete pěstovat nějaké zákulisní hráče, třeba Dalíky, Hrdličky, Janoušky, Langry, kteří vás budou finančně podporovat výměnou za, nevím, dohazované zakázky z kraje, případně typy na koupy levných pozemků, na kterých se čirou náhodou začne v příštích letech stavět průmyslové zóny a tak dále. Jsou to velmi nepříjemné otázky, ale musíme se s nimi vypořádat, protože lidem už dochází, řekli bychom, trpěli
trpělivost s těmi starými politiky a nejenom s nimi, ale i s těmi novými, protože jsme tady měli právě mnoho hnutí, které jak rychle přišly, tak rychle i odešly. Jana Marková. Tak já bych tomu řekla asi jenom toto. Pokud by Václav Klaus tohle chtěl udělat, tak měl milion příležitostí to udělat už dávno. Nemusel zakládat svoje hnutí, nemusel se vystavovat tomu riziku, že bude třeba neúspěšný, nemusel by tomu věnovat tolik práce a energie, mohl by sedět v nějaké správní radě, mohl by sedět teďka v parlamentu v klidu za nějakou jinou stranu a tohle to by nebyl by tak sledován, nebyl by tak pod takovým drobnohledem. Jo? Takže já si myslím, že pokud by tohle to chtěl udělat, tak už to dávno udělal. Já jenom doplním, ta otázka zněla, kde máte tu záruku. Lidé tu záruku nemají, ale já teda musím, a myslím, že budu mluvit i za Jano, říct, že my jsme a myslím si, že každý z zakladatelů Trikolory, všichni, kteří teď tam sedíme a fungujeme, tak my jsme se krásně a pohodlně mohli živit v klidu a velmi dobře tím, co jsme dělali. Měli jsme relativně pohodlné životy všichni, nemuseli jsme vystavovat svoji tvář a popravdě jako ono to není žádný plus. Přesně tak. Ale to říkal Andrej Babiš taky. Vy jste si mě vyrobili, pokud by tady byla nějaká, řekněme, prostředí, které by bylo příznivější pro podnikatele, aby do té politiky nemusel vstupovat a já už jsem měl dost a víc nepotřebuju a takové ty věci. Takhle, zaprvé to, že hnutí vyrobila společnost, samozřejmě vyrobila, tak já jsem neměla koho volit v posledních letech. Prostě neměla. Já jsem neměla komu ten hlas už dávat, protože jsem nesouhlasila s tím, nebyl nikde program, s kterým já bych alespoň ze 60% souhlasila, což je jako docela smutný. Takže ano, ta společnost to hnutí vyrobila, jinak bychom ho nezakládali. Ale další věc je ta, já třeba nemám potřebu jako se zaprodat. On to vážně není žádný plus. Já mám malé děti, oni pak půjdou do školy, aby na ně křičeli tak, jako křičeli na Elišku Václava na náměstí. No, to nikdo nemá zapotřebí, aby nám škrábali auta, jak se to dneska děje, aby nás nálepkovali slovy jako extrémisté, xenofob, homofob. Ne, věřte mi, jako do tady toho všeho jsme šli s tím rizikem. My za to nedostáváme zaplaceno. My tohle všechno děláme zadarmo. Zadarmo to děláme už rok, děláme to na padrť, děláme to na dřeň, děláme to ve volném čase a po nocích a často prostě opravdu jako už z posledních sil. To člověk, možná ten, kdo v tom měl nějaké svoje zájmy, nějaké finanční, tak já mám pocit, že po těch průzkumech, které vycházejí, tak by si rychle spočítal, že se mu to možná nevyplatí. Existuje mnohem jednodušší cesta, jako a už ti, kteří tak často jako i část z nich samozřejmě odpadla. Jana Marková, chtěla jste ještě něco dodat? Ne, jenom jsem právě chtěla říct, že by odpadl. Jo, takový tihle ty lidé, kteří čekají, a oni teda někteří i odpadli. Takový ten rychlý výtah nahoru a v podstatě se tam nic jakoby neděje, tak... A víte co, já ještě doplním jednu věc, jako tady my nejsme žádná jako zavedená velká strana typu ODS, kde přijde politik, dostane k sobě nějaký aparát jako lidí, kteří na ní pracují, on nemusí dělat vůbec nic, může v podstatě si dát nohy nahoru, zapálit si doutníka, odpočívat a sledovat, co se takhle děje a místa možná papouškovat, jako jo, co zrovna jako vedení vydá. U nás teď to je o tom, že my nemáme žádný aparát. Tady centrála se ustavuje celý rok, teď jsou tam nějaký 4 lidi, kteří jako fungují a to je všechno, co my máme. To, co si neuděláme, to nemáme. Za nás nikdo nepíše PR články. Jo, to, pokud si jako s Janou v noci po té, co uspíme děti, nesedneme a neřekneme si tak, tohle mě naštvalo a teď to jako tam napíšu a zveřejním, tak za nás prostě to nedodá tady nikdo, jako prosím vás holčičky, tady to někam to dejte. Jo, to, že každý den sledujeme zprávy, že na ně reagujeme, že jezdíme mezi ty lidi, že připravujeme, my připravujeme úplně všechno, prostě to jde od nás, jde to z nás, tak možná tohle. A já bych to nechtěla prodat, jako tohle za nějaký peníze, fakt ne. Člověk do toho vloží nějakou energii, která potom nějakým způsobem by se měla zúročit právě pro mě samotné. Pojďme se podívat na některá témata, která se řeší i nyní po pandemii koronaviru, a to je třeba potravinová soběstačnost, respektive české potraviny. Měli jsme zavřené hranice a i když se jídlo dováželo ze zahraničí, vyvstala tu otázka, nakolik jsme vlastně jako Česká republika potravinově nezávislí. V první řadě se vás chci zeptat, v době koronavirové krize se obchody zavíraly ne podle odvětví, ale podle metráže, čili velké obchodní řetězce byly otevřené, zatímco malé krámky byly většinou zavřené. Měla takováto opatření podle vás znaky nenápadné, ale pokračující, možná i plíživé likvidace drobných živnostníků a podnikatelů, protože i s částečnou podporou státu jich stejně tisíce zkrachuje a vyklidí tím pole pro velké korporace. Jana Marková.
Tak samozřejmě tohle to nechci říct úplně likvidace, ale takové to znesnadňování podnikání pro tyhle ty malé právě živnostníky a krámky a podnikatele, tak to už tady trvá delší dobu. To není věc, která ta se tou koronakrizí jenom víc zdůraznila. Jo? To už tady prostě administrativní zátěž a různá daňová zátěž, to všechno tady už je. Teď akorát se to prohloubilo, teď akorát to bylo víc vidět, vlastně ten nepoměr mezi tím, který tady je. Takže tyto záležitosti se podle Jany Markové amplifikují, jak se zvýrazňují v rámci různých vládních nařízení házení klacků pod nohy pro drobné živnostníky. Co byste ale namítli na argument, že čeští dodavatelé zemědělci přece dodávají právě také do těchto obchodních řetězců, zvláště v době, kdy se provozovaly pouze tyto řetězce, čili zboží českých zemědělců šlo ještě více na odbyt. Třeba že samozřejmě v rámci zisku všechno sklamstly tyto řetězce, které si to potom na dividendách odvedly do zahraničí. To je jiná věc. Takže ale ten stav nemusel být zas tak až decimující pro české výrobce, české zemědělce. Natálie Vachatová, pardon. Takhle, já ještě chci říct jednu věc. Jako my třeba dneska pozorujeme u plodin, které jsou v České republice naprosto běžné, jako třeba je květák, nebo já nevím, zelenina, ovoce, že jejich cena zásadně a rapidně roste. 70 korun za kilo květák. Přesně tak. To není v pořádku. A v pořádku to není proto, protože nám ten květák dodávají ze zahraničí. A protože ta cesta se dneska prodražuje. Přitom tyhle potraviny my si můžeme nakrásně vypěstovat doma sami. A to je to, co bychom chtěli prosazovat. My se tady nebavíme o tom, že teď chceme mít, já nevím, nějaké konkrétní číslo zastoupení potravin v těch obchodech. My chceme otevřít debatu o tom, že jednak tím, jak se neustále pokřivuje trh, tak ty čeští zemědělci jim se dneska jako nevyplatí pěstovat ty potraviny, které dřív jsme pěstovat mohli, a tím naše soběstačnost jde dolů. A v té koronakrizi jsme se přesvědčili o tom, že soběstačnost je základní pilíř, na kterým bychom měli začít stavět, a to velmi urychleně, jinak bude mít velký problém. A koronakrize, řekněme si, jako klidně může být číslo 2, 3, a nemusí to být korona, může to být cokoliv. Proto jako mít vlastní potraviny a být soběstační, a nejenom potravinově, je něco, po čem bychom měli jít a urychleně na tom začít pracovat. Jana Marková, v médiích se v poslední době rozhořela diskuze o návrhu, který má zákonem nařídit obchodním řetězcům podíl českých potravin, které musí prodávat. To má samozřejmě mnoho hledisek, ale pro vás jako pro hnutí, které se ostře vymezuje proti, řekněme, centralizovanému direktivismu z Bruselu, nejenom z Bruselu, ale i v rámci zákonu jako celku, v rámci různých nařizování, slučuje se takové nařízení, byť s dobrým úmyslem, vůbec s ideologií trikolory někomu něco nařizovat, protože pokud by byli čeští zemědělci konkurenceschopní, tak by se přece v těch řetězcích prosadili sami, nepotřebovali by k tomu zase nějaký nový zákon. Jana Marková. No, tak já chci nejdřív říct, že naši čeští zemědělci by třeba konkurenceschopní i byli, ale tam je problém, že když mají na západě například 4x větší dotace než jako my ty čeští zemědělci, tak jak můžou být konkurenceschopní? Tam je potřeba nejdřív narovnat podmínky pro ně i pro ty zahraniční dodavatele. A další věcí je, že pokud tedy chceme mít větší podíl českých výrobků, tak podle mě třeba jedním z hlavních problémů je, že my si ty české výrobky musíme umět označit. My prostě, ten český spotřebitel, ta babička nebo ten soused musí prostě si jít koupit, já nevím, okurku, a musí vidět, že ta okurka evidentně byla prostě vypěstována, zabalená a vyprodukována tady v Čechách. Nemůžu tam někde pod čarou vidět, že to bylo pro Kaufland, a sáhodlouze hledat, jestli to bylo tam a tam převezeno. Takže já si myslím, že tohle to je hlavní problém. Nechme ty české lidi si svobodně zvolit výrobek, který si koupí v těch řetězcích, ale označme ho, srovnejme i ty dotace, jo? Jako proč vlastně ty zahraniční dodavatelé mají mít takovou obrovskou výhodu oproti těm českým zemědělcům. A ono často se mluví o tom, že tady chceme něco regulovat, ale ono tady žádný volný trh jako přeci neexistuje. Vždyť ty řetězce uzavírají různé jako kartelové dohody. To není o tom, že běžný tady farmář ze Sedlčan si může dodávat rajčata do Lidlu. To přece takhle vůbec nefunguje. Oni mají smlouvy s určitými dodavateli a tam se to všechno jako dohromady točí, takže o nějakém volném trhu my si můžeme nechat jenom zdát.
OK, já třeba rozumím tomu, že český výrobce rajčat musí stanovit takovou cenu, která mu pokryje náklady a která ho samozřejmě i uživí. Zatímco francouzský producent má část nákladů pokrytou dotacemi, takže si může vlastně dovolit nabídnout stejná rajčata za nižší cenu. A nadnárodním řetězcům se samozřejmě vyplatí koupit francouzská rajčata za nižší cenu, protože o to vyšší marži můžou ve finále napálit. A ta cena je v obou dvou případech na tom pultě ve finále stejná. Ale u českého výrobce by měli menší marži, protože ten nemá dotace, tak musí prodávat rajčata za vyšší cenu. Ale věřte tomu, že český spotřebitel, po kterém se chce, aby platil extrémně vysoký nájem, každý rok dražší ceny energií, případně aby platil hypotéku na byt a ještě aby si připlácel na důchod v rámci důchodového připojištění, třetí pilíř, ještě povinné ručení za auto, za technickou kontrolu a dálniční zámku a nevím co všechno, prostě rodinné náklady, domácnosti, náklady a tak dále, zvyšující se energie. Takový člověk, který stojí před regálem v hypermarketu, tak ten asi nepřemýšlí a nefilozofuje nad tím, jaké dotace mají čeští a francouzští zemědělci, ale v podstatě filozofuje nad tím, jestli na to má nebo ne. V okamžiku, kdy ten zahraniční produkt je levnější, no tak sahne evidentně automaticky po něm. Jana Marková. No, to je sice pravda, ale já si myslím, že i spousta takovýchto lidí by rádi si kupovali ty kvalitnější české výrobky. Neříkám, že vždycky jsou kvalitnější, ale zpravidla známe jejich původ, známe, jak se pěstovali, odkud pochází. A ti lidé někdy ani nevědí, že to skutečně třeba jsou nebo nejsou české výrobky. Další věc je, že tady se třeba pěstuje obrovské množství řepky. Řepky a těm zemědělcům se víc vyplatí, oni by třeba pěstovali i ty jiné plodiny, ale jim se víc vyplatí pěstovat řepku, na kterou dostanou obrovské dotace a vykašlat se na květák, na rajčata nebo na okurky. A tohle třeba je podle mě špatně. Uh-huh. Přestaňme pěstovat řepku a začneme pěstovat naše plodiny, aby prostě brambory, pak se nám nebude stávat to právě, co vy říkáte, že květák bude stát stovku, protože se pěstuje v Itálii, dováží se sem a v rámci koronakrize tam se zaměstná málo Číňanů, Číňani nejsou, takže není v Itálii květák a není tady v Čechách květák a stojí stovku. Kdybychom ho produkovali tady, tak se tohle stávat nebude. Já rozumím třeba s dotacemi, že není například možné, aby nájemce stovek hektarů půdy žil pouze z dotací na posečení pozemků, tady nic neprodukoval. A vedle těch pozemků zemědělec třeba zavírá kravín kvůli tomu, že nemá kde by ten dobytek pásl. Jo? Ale pojďme to řešit třeba systémově. Mimochodem, to je takové oblíbené slovo mezi politiky, tak si zvykejte, třeba ho taky budete potřebovat, pojďme řešit systémově. Ale ten český spotřebitel je přece až na konci toho řetězce, tak proč to házet všechno na něj? Tam se jedná o právě ty přepravní firmy, tam se jedná o marže, jednotlivé marže, nejenom těch obchodních řetězců a tak dále. To znamená, ve finále to znevýhodňuje toho českého zemědělce, toho českého výrobce, nikoli zákazník jako takový, Natálie Vachatová. Tak to je to, co si myslím, na co už Jana Marková odpověděla. Systémově, když to tedy máme řešit, tak bychom měli začít systémově napravovat pokřivený trh dotacemi. A tohle, až se stane, tak já věřím tomu, že nám se vyplatí zpátky pěstovat ty plodiny, které sem patří do České republiky. Ne, já chci ještě jednou říct takovou jako důležitou věc, myslím, která s tím souvisí, že tím, že kupujeme domácí výrobek, tak my tím dáváme práci českým lidem. Ano. Lidem, kteří zde platí daně a odvádí sociální zdravotní pojištění. Třeba na poli okupávají třeba agenturní pracovníci ze zahraničí. No a tyhle ti čeští lidé potom svoji mzdu utratí zase tady, zase za české výrobky a služby. A neposílají někam, já nevím, teď plácnu do Mongolska. Takže ono se nám to vrátí. Ono se nám to vrátí ve spoustě dalších aspektů. Vždyť dřív to tady jako fungovalo, jo? Co se budeme jako vyprávět. My jsme tady měli cukrářské jako závody, které vlivem dotací Evropské unie byly zničeny. Jako, proč se nevrátit k tomu, co fungovalo? Přesně tak, neničme to, co fungovalo. Zachovejme to. Teď třeba byly problém s kvasnicemi, že tady nebyly prostě v celé republice kvasnice, protože Francouzi koupili naši továrnu, zavřeli ji a tak jsme čekali, no až budou zase od někud. Bohužel, ale Češi jim ji prodali. Oni by koupili, kdyby jim neměli. Ano, to je pravda, jako my to neházíme tu vinu na ně, ale přesně, systémově je tohle to špatně. Ale v rámci svobodného podnikání vy nemůžete přikázat nikomu, neprodávají továrnu Francouzům, protože je to svoboda podnikání. To my ani samozřejmě nechceme, ale my chceme vytvořit takové podmínky pro české výrobce, aby prosperovali v České republice. A aby měli chuť a znovu vlastně takovéhle výroby tady se byly.
Pojďme na další téma. Mnozí ekonomové se pohoršují nad tím, že lidé si v době růstu a relativního blahobytu neodkládali na stranu každý měsíc pár tisíc korun, takzvaně na horší časy, aby mohli sanovat případné výpadky příjmů, které s koronavirem přišly. Na druhou stranu se hovoří pouze o drobných živnostnících a podnikatelech, kterým je nutné kompenzovat ztráty, které v době pandemie utržely. Ptám se, proč se ti též ekonomové nepohoršují nad tím, že si i tito podnikatelé, stejně jako ostatní lidé, zaměstnanci, neodkládali na stranu každý měsíc nějakou částku, aby byli připraveni, stejně jako se to chtělo po ostatních zaměstnancích, na stranu právě, když nastanou podobné, řekněme, výpadky příjmů. Jsou to špatní podnikatelé, že si také neodkládali měsíčně na stranu nějakou částku v době růstu, prosperity firmy? Jana Marková. Tak já si myslím, že je potřeba říct jednu věc. Ti zaměstnanci, oni nepřišli o výpadek svých příjmů. I v době té koronakrize v podstatě zaměstnavatel měl povinnost jim výplatu dávat. Oni prostě nebyli ze dne na den na nule, jako byli ti podnikatelé. V rámci třeba cestovního ruchu, hotel, když zavřel, tak oni přece přišli výpadek příjmů. Ti zaměstnanci dostávali svoji platu. 80% platu dostávali, jo. Zatímco ti podnikatelé, ti byli ze dne na den na nule. A zůstávali jim náklady na nájem, mzdy, právě ty mzdy, odvody, energie a další fixní náklady. A mnohdy ti podnikatelé skutečně nemají na to, aby ten polštář těch 3 měsíců po dobu toho výpadku, aby byli schopni generovat. Já to jenom doplním, ono totiž záleží taky na oboru, v kterém podnikají. Jsou obory, v níž je tlak na cenu obrovský. A to jsou například kadeřnice, masérky. Jo. Ty nemají takové příjmy, aby si dovolili odkládat finance na stranu. Mají hypotéky, mají leasingy, mají rodiny, mají děti a jedou často na dřeň. A třeba soudní tlumočnice. Tak soudní tlumočnice jsou na tom tak, jak ty ostatní. Prostě pokud máte zakázku, tak ji máte, pokud ji nemáte, tak ji prostě nemáte. A to je jako ono, jo? Zase kolik musíte odtlumočit, abyste za 350 korun jako tady na hodinu měli nějaký normální plat. Jo? A postarali se hlavně takhle. Mně jde, vy jste řekl jednu věc, vy jste řekl, proč jim není vyčítáno. Tak já jsem se teda setkala s přesně obrácenou stranou mince, kdy podnikatelům naopak všichni hromadně vyčítali, no jak je možné, že vy nemáte tu rezervu? Co jste to za podnikatel, že nemáte rezervu? A já jsem vždycky říkala, Ježíš Maria, nechte jich být, protože mně jde především o to, že to jsou lidé, kteří se o sebe dokázali postarat sami, aniž by tím zatěžovali ten státní aparát. A ještě navíc, často dávali práci ostatním. Takže jako mně popravdě je nic do toho, jestli si tvořili, netvořili rezervy. Stejně jako je mi jedno, kolik vy máte osobně na účtu peněz. Do toho nic není. Pokud si ten člověk dokáže postarat o sebe sám, od toho státu nic nechce, tak je to v pořádku. A to, že dostávali nebo že se dostali do situace, kterou si ale nezapříčinili sami. Jo, ty podnikatelé si neřekli, tak dneska si dáme 3 měsíce leháru a zavřem podnik. To jim přikázal stát. Oni se do té situace nedostali vlastní vinou a dost možná, kdyby ta situace nebyla, tak by v žádných problémech nebyli. Ano, ideální stav je ten, aby každý měl na účtu nějaké rezervy, ale ta realita v dnešním podnikatelském světě, při tom, jaké klacky jim často ten stát háže pod nohy, je prostě často jiná. A takoví ti nejmenší drobní živnostníci a podnikatelé, ty opravdu jedou na dřeň. Já cílím na takový ten fenomén, který se nám tu během koronavirové krize rozmohl, a to je, nazval bych to privatizace zisků a socializace ztrát. Pokud je podnikatel v zisku, vede takovou tu klasickou, řekl bych pravičáckou rétoriku, vidíte, jak jsem úspěšný, každý může podnikat, a ti lůzři levičáčtí by mě chtěli ještě danit, ruce pryč ode mě, jsou to moje peníze, které jsem si poctivě vydělal. Ale vidíme to teď, kdy mají podnikatelé výpadky příjmů a najednou otočí a začnou levičácky křičet, státe, jsem v červených číslech, zachraň mě, kompenzuj mé ztráty, dej mi peníze. Takže privatizace zisků v době růstu, ale socializace ztrát během výpadku příjmu. Je to fér, Jana Marková? Tak já si myslím, že hlavně ti podnikatelé, ne všichni, takhle hlasitě teda křičeli potom, aby jim stát ty ztráty nahradil. Já spíš teda ve svém okolí jsem se setkávala s tím, že takový ti různí drobní živnostníci, kterým byla nabízena nějaká ta pomoc, tak spíš se jako báli si tu pomoc vzít, jo? Protože si říkali, tyjo, já teďka si vezmu nějakých 25 tisíc a za 5 let na mě někdo zaklekne ze státní správy a ještě teda že zjistí, že jsem tam někde měl blbě čárku v nějaké žádosti
a ještě to draze zaplatím, jo. Teď porovnejme si to třeba s jinými státy, třeba s Anglií, kde ti všichni podnikatelé dostávali rovnou měru podle toho, kolik mají zaměstnanců a jaké měli tržby, pokud byli ve zisku, dostávali prostě rovnou měru podporu od toho státu. Bylo to online, bylo to jednoduché a bylo to rychle. To byla skutečně účinná pomoc. A tady u nás si myslím, že to takhle vůbec nefunguje a zajímalo by mě, kolik vlastně přesně z té proklamované pomoci se skutečně k těm podnikatelům dostalo. A tím teda nemluvím o nějakých milionech nebo desítkách milionů, které jsou teďka třeba v jednání pro Smartwings a podobné společnosti. Ale o skutečně těch malých lidech, kteří by to potřebovali, kteří mají jednoho, dva zaměstnance a oni ty zaměstnance museli platit, museli je mít a museli platit ten nájem a byli na té nule. Já si myslím, že pokud jako společnost tímto způsobem ty podnikatele omezuje, tak ta kompenzace je pro ně ospravedlnitelná. Já se vás snažím trošku vyprovokovat v rámci té debaty, abychom tu debatu rozproudili i lehce, aby to mělo trošku šťávu. Máme tu přece rovné podmínky podle konzervativního pravicového myšlení. Každý ať dělá, co umí, ať se stará sám o sebe. To je přece zlaté krédo pravice. Tím nás ODS krmila celých 30 let. Přijmi odpovědnost sám za sebe, starej se sám o sebe. Tak proč najednou ti tvrdí pravicoví podnikatelé chtějí, aby se o ně levičásky postaral stát, když jsou v mínusu? To je přece riziko podnikání. Tak to není. Já se teda dovolím třeba takový jako skutečně radikální pravicový systém je třeba v Americe. Jo? Představte si, že americký podnikatelský model, ten je pružný. Ten umožňuje v případech, jako byl tento, ze dne na den propustit zaměstnance. A v momentě, kdy se tam ta poptávka obnoví, tak je zase velmi snadné ty zaměstnance přijmout. Ale tady nic takového není. Tady evropský systém prostě neumožňuje rychlé propuštění zaměstnanců. My máme výpovědní lhůty, máme odstupné a máme v případě vlastně nulových tržeb, tak ta setrvačnost toho, co my musíme, je prostě obrovská. Natálie Vachatová, ještě před písničkou, máte co dodat ještě k tomu? No, já jsem hlavně chtěla říct, že já jsem nezaznamenala nějaké velké výkřiky ze stran podnikatelů. Naopak, jako často jsem se setkala s opačným problémem, kdy takoví ti drobnější střední podnikatelé říkali, ježiš, no já než jsem si to tam naklikal, tak já jsem to pak vzdala, pak už stejně nebyly peníze. Jo. A tohle je spíš to, s čím se setkávám. Mně připadá, že ty lidi jsou zvyklí si sami o sebe postarat a jediné, co od toho státu chtějí, je, aby jim co nejméně házel klacky pod nohy. A samozřejmě jiná situace je u nějakého hoteliera, který má hotel a je přímo závislý na tom, jestli mu tam přijede nějaká rodina se na víkend ubytovat nebo nepřijede. Musí živit kolos a to nejsou jenom lidi. To jsou provozní náklady, které jsou a čím větší, tak samozřejmě tím vyšší jsou. Jo? To jsou třeba 100 tisíce měsíčně. Já když jsem mluvila s lidmi, tak lidi mi říkali, no my jsme tady se stavebníma firmama, měli jsme nějaký dělníky tamhle v Srbsku a teď prostě my je musíme platit, oni tam nemají co dělat, dostat je zpátky nemůžeme, protože oni sem nemůžou přijet a to jsou 100 tisíce měsíčně, který nám nikdo v životě kompenzovat nebude. Takže jako to, tohle jako není o tom, že by ty podnikatelé volali, oni se o sebe stejně postarají ve finále sami. Já jenom říkám, je potřeba nějak rozumně jako nastavit tu míru a tahle situace nebyla zapříčněna jako jima. Jo? To není tím, že oni a jako když máte hotel, kde máte měsíční náklady v řádu 100 tisíců, spočítejte si to krát 3 měsíce, tak jako kdo má tady rezervy jako v řádech milionů a milionů korun? To zase jako promiňte, ale náš daňový systém není nastaven tak, abychom si tohle mohli dovolit často. Jo? To si dovolí pár firem a věřte mi, o těch se zrovna teď nebavíme. Ty nepotřebují pomoc. Jana Marková a Natálie Vachatová jsou hosty u nás na Svobodném vysílači, obě zakladatelky nebo spoluzakladatelky tak hnutí Trikolora. My si dáme písničku a potom si povíme ještě něco dále v našem rozhovoru. Od mikrofonu má zdravý Vítek. Přeju vám hezký večer a dobrý poslech. Máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky, milí posluchači. Vaším společníkem a průvodcem je Svobodný vysílač a spolu se mnou je tu Natálie Vachatová a Jana Marková, obě spoluzakladatelky hnutí Trikolora. V roce 2017 zahraniční firmy vyvedly z České republiky na dividendách 237 miliard korun. V roce 2018 na dividendách odteklo dokonce 20 miliard korun více, 256,7 miliard do zahraničí. Rok 2019 byl však rekordní. Do zahraničí odteklo téměř 300 miliard korun. Jak si zajistit, aby většina z těchto peněz zůstala doma, aniž by korporace, které si své zisky odčerpávají do zahraničí, nepřesunuly svou výrobu do země, která k ním bude, řekněme, vstřícnější. Můžeme si pod tím slovem představit lecos. Jana Marková. No tak zaprvé je potřeba říct, že
ani tady neexistuje jakoby jednoduchý řešení tohoto problému, protože samozřejmě každý investor někde podniká s cílem toho, aby dosáhl nějaký zisk. A jako je jeho právo si s tím ziskem nakládat jakoby jak chce, ale zase naší věcí je, aby jsme zamezili tomu, protože po celém světě prostě tady existuje řada daňových rájů, kam ty firmy své zisky převádějí, aby se vyhnuli tomu placení těch daní v zemi, kde podnikají. No a tady je potřeba proti tomu postupovat zefektivněji například daňové správy. Prostě jim to neumožnit, aby pokud tady podnikají, tak aby ty daně odváděly i tady. Jak konkrétně přinutit korporace, aby část z jejich zisků, které odtékají právě do zahraničí, pryč na jejich účty a které jim nemůžeme zadržovat, protože máme tady svobodu podnikání, svobodný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu, tak aby částí z těchto peněz vyrovnaly podhodnocené mzdy českých pracovníků. Opět bez obav, aby nepřesunuli svou výrobu dále na východ. Například a nevznikla tu třeba skoková frikční nezaměstnanost v některých lokalitách, kde příliš přece jenom si to pověsme na rovinu těch pracovních příležitostí není tak moc. Tak já si myslím, že hlavním důvodem tady toho je, že my díky politice levné pracovní síly, tak vlastně nedosahujeme ani výhledu, jakoby nedosáhneme na platy třeba zaměstnanců těchto firem v jejich mateřských zemích. Jo. To znamená, pokud my tady budeme montovat součástky, sestavovat nějaký laciní polotovary a přidaná hodnota toho výrobku bude prostě malá a bude to u výrobku, kde je tlak hlavně na cenu, no tak pak se prostě stane, že na našem území bude využívána infrastruktura, bude se nabírat levní pracovníci z ciziny, bude to zatěžovat ten region spoustou dalších problémů, jako je kriminalita, a tím vlastně se sníží možnost uplatnění a solidního výdělku těch našich vlastních zaměstnanců, jo, tak a těch méně kvalifikovaných lidí. Takže pokud my bychom vyvíjeli tlak, aby jsme vyráběli komplexní výrobky a ty potom s tou vyšší přidanou hodnotou dokázali prodávat, no tak potom vlastně nebude místo pro tyhle ty agenturní pracovníky, kteří dělají nějaký levný součástky a v podstatě my z toho nemáme vůbec žádný užitek, nebo minimální. A možná bychom měli jako zastavit pobídky zahraničním firmám. Ano, takže ono, jo, pokud tady nějaká firma prostě má daňový prázdniny 5 let, nemusí odvádět daně a nemá s tím v podstatě žádný náklady, no tak proč byste Mongoli nevzala, že jo, jako. Vy tedy tvrdíte, že právě to, že tu budou pracovníci s přidanou hodnotou, že se tady bude právě dělat komplexní výroba výrobků, nikoli montovny, ale finalizovat ty výrobky, tak to právě vytlačí přirozenou cestou bez nějakých restrikcí právě ty agenturní pracovníky. Tak je to jedna z věcí a další věc je, že pokud nám ty firmy nepatří, tak my si vlastně nemůžeme rozhodovat, co se v těch našich firmách bude vyrábět, za kolik a komu to budeme prodávat. To prostě rozhoduje ten cizí majitel. A pokud on se rozhodne nějak, tak my to můžeme jenom přijmout. To je prostě celé. Pojďme se podívat na další téma. Natálie Vachatová, vy jste se ocitla v hledáčku politických nevládních organizací po tom, co jste kritizovala jednání a chování Oldřicha Koláře, starosty na Praze 6. Jak k tomu vůbec došlo, Natálie Vachatová? Jsou 3 politici, je Kolář, Novotný a Hřib, vůči kterým já jsem kritická. Jedna věc je ta, že když obyvatelé, občané zvolí nějakého politika, tak já předpokládám, že ho volí proto, aby ty věci zlepšoval, že jo, ekologicky. Aby utužoval nějaké, budoval vazby, aby rekultivoval nějakým způsobem, v případě Prahu, aby zkrátka zlepšoval ty podmínky. U těchto 3 lidí se to ale neděje. Jsou to nějací komunální politici. Jeden se tamhle rozhodl vyhlašovat stav klimatické nouze na Praze 6. Druhý má většině problém udržet si svůj zadek v kalhotách. Třetí přejmenovává jako české názvy ulic a náměstích po nějakých ruských osobnostech. No, já mám trošku podezření, jestli to není právě proto, že jsou to lidé, kteří jsou neschopní dělat nějakou konstruktivní politiku a kteří jenom tímto nechtějí na sebe upozornit a vlastně se zviditelnit. A tohle všechno já kritizuju, protože mě tohle teda nepřipadá normální. Vyvrcholilo to teda jako v takovou velmi jako trapnou a potupnou kauzu, kdy poté, co teda byl odstraněn Koněv a teď jako nebudeme
zabíhat jako do těch historických podrobností, ale to, co chci říct, je to, že jako hele, nějaký sovětský tady památníky, jo, se už několik let odstraňují po celém východním bloku, jako Česká republika není první stát. Od roku 2018 byly odstraněny, já nevím, v Estonsku, v Litvě, v Lotyšsku, v Polsku 230 památníků. Ale Bůh ví proč, si tady Kolář usmyslel, že zrovna jako za Koněva, ta jedna socha, že ho teda chce někdo zabít, jo, Ricinem. A nějaký prostě tady ruský agent s kufříkem, no tak prosím vás, kdo je Kolář, jako jo? Jako pojďme se jako pro Rusa. No, to jako je absolut. Ale jako to, co mě na tom štvalo, je to, že oni dostanou ochranku, pánové, a my ji platíme z vlastních daní. Jako proč? Proč máme platit za něco, co oni udělají, po čem nebyla poptávka? Jako nikdo je o to nežádal. Oni si to udělají v naprosto nevhodné době, způsobem, s kterým jako já bych polemizovala, jestli s tím můžeme jako vůbec souhlasit. A my ještě jim to máme platit. No tak já jsem o tom jako napsala a najednou jsem se ocitla v hledáčku, ano, českých elfů, kde v nějakým, oni si představte, si vedou svodky o tom, jak fungujete na Facebooku, co píšete, kdo vám na to vůbec jako reaguje. A teď sestavují svodky, jo, o tom, jako kdo je jako špatný a kdo je jako a co špatnýho teda udělal. A já jsem se objevila v nějakým jako přehledu za duben, tuším. Pobavilo mě to v jednom řádku s Vladimírem Putinem, Lavrovem, Ivanem Davidem, Václavem Klausem mladším, no kdo to má, že jo, Bachatova. A tak jsem se řekla, pojďme se podívat na to, kdo to vlastně je, jako ti čeští elfové, jo. Kdo to je, co je to vůbec jako za spolek, který si jako říká, já budu rozhodovat o tom, jestli tady jako Vachatová říká něco, co není jako, já nevím, jako podle nějakých jejich, já nevím, standardů, jako způsob myšlení a, kdo, a proč jako zrovna oni. A proč je vlastně uznáváme, nebo měli bychom je uznávat za autority? Tak, jo. A víte, já jsem zjistila strašně jako zajímavou věc a to je to, že já se to nebojím říct, z mého pohledu je to chobotnice a mohla bych to přirovnat k mafii. Já když jsem začala do toho kopat, tak jsem zjistila, otevřela a řekla jsem si, půjdu pouze po oficiálních listinách. Takže to, co jsem udělala, bylo to, že jsem si dohledala na justici jejich sbírky listin a začala jsem číst jejich stanovy a dívat se na osoby, které stojí v pozadí těchto. To mě baví, to mě moc baví právě na justici si pročítat a vlastně vás by dohromady. Je to zajímavý čtení. Je to jako zajímavé čtení, opravdu zajímavé. Takže já vlastně nevím teďka, jako mám skákat, jestli mám teď teda mluvit třeba o tom demagogu, nebo jestli teď mám zkusit jako, ale podívejte, jo, tam o co jde. V každé té nadaci fondu v politické neziskovce je nějaká rada, jsou nějací zakladatelé. Je velmi zajímavé sledovat, že například tady Open Society Fund, což je taková jako, jako nadační fond, který zakládal Soros. A teď já jsem to napsala a oni tady konspirační teorie. No to není konspirační teorie, prosím vás, podívejte se do zakládacích listin, on tam má dokonce svoji adresu, jako ten Soros. Předsedou několik let byl Šimon Pánek, který teda je zakladatelem Člověka v tísni. A teď v každé té radě sedí standardně nějaký jako někdo s napojením na politika, většinou nějaká ex-manželka nebo manželka, sedí tam novinář, pokud už ten spolek jako například Demagog se nevyprodukuje, tady Jana Tvrdoně, který je nyní šéfredaktorem deníku N, nebo tam sedí jako a vždycky nějaký právník z nějaký velký jako společnosti. Mně teda při tom jejich fungování hned vzniká několik otázek. Jedna věc je ta, že oni, to není jenom Open Society Fund, to je Ústav nezávislé žurnalistiky, to je tamhle Ústav investigativní žurnalistiky, všechno to má takový jako vznešený strašně názvy. Pak zjistíte, že oni se vzájemně financují, to je jedna věc, vzájemně si sedí v dozorčích radách, všechny mají na sebe kontakty, a teď pozor, nemluvím o tom, jestli to je, jako my, já jdu jenom po jménech, který jsou jako jména, co já vím, kdo je čí milenka, co já vím, kdo je čí kamarád. To by byly jenom spekulace, já mluvím jenom o jménech. A jedno jméno se objevuje třeba ve třech dalších společnostech. Hele, pro mě to je nějaký jako biznis, docela jako s velkýma chapadlama, který dosahuje až do České televize, do Respektu, Týdeníku, já nevím, Týdnu, Reflexu, Deníku N,
všechno jedna velká rodina, vydělávají na tom peníze, ruku ruka myje a je to hrozný. To jsou věci, na které konstantně upozorňujeme na Svobodném vysílači. Dělali jsme spoustu analýz a rozborů ohledně například amerických think tanků, ohledně impéria neziskových organizací George Sereše, například právě v rámci toho, kdo tady působí v České republice, kdo je na koho napojený a tak dále. Možná by vás mohl Václav Klaus, mladší váš šéf, ustanovit třeba v rámci nějaké nové funkce v hnutí Trikolora, jako třeba odbornice na neziskové organizace. Jo, já jenom jestli můžu ještě jednu věc jako říct. Nechtěla bych, aby to zapadlo. Víte, ono jako svoboda projevu je základní podmínkou demokracie. A mě, já když mluvím o demagogu, demagog, pro ty, kteří jako nevědí, tak teď nově spolupracuje s Facebookem na tom, že jako budou upozorňovat na ten nepravdivý nebo nějaký jako zavádějící obsah na Facebooku. Co to znamená? Oni označí nějaký příspěvek za nevhodný nebo odporující nějakým zásadám. Hmm. Ten Facebook to následně omezí, ten dosah, anebo to úplně stáhne, nebo to zablokuje, dávám ban. A nebo tam je ještě taková jako podlá věc, takový to shading banning. Jo? To je takový to, že ani nevíte o tom, že ten Facebook, to ne, vy něco napíšete, máte pocit, že vidí to vašich všech 3000 přátel a on nevidí, protože Facebook udělá to, že to skryje, vlastně omezí ten dosah a vy o tom ani nevíte. A teď ale v čem je nebezpečí? Jo, to dělá i YouTube mimochodem. Nám se to stalo z několika pořady, že oni vlastně znesnadnili nalezení toho pořadu. To znamená, že v rámci lidí, kteří byli přidáni v tom kanále YouTubeovém, tak ti to viděli samozřejmě, ale kdokoliv ostatní, tak si to nevyhledal v tom search, v tom políčku pro vyhledávání na YouTube. Jo? Takže oni to dělají, to je oblíbená praktika. To je přesně ono. Jako nemluvíme tady jenom o Facebooku, ale i o Googleu a o vůbec o dalších a dalších sociálních sítích a platformách. Ale jako pojďme si říct vlastně, kdo rozhoduje a kde je nebezpečí tady toho. Jo? Tak představte si, že vlastně já nebezpečí vnímám v tom, že demagog, a teď my samozřejmě teď můžeme na půl hodiny zavřenout do toho, kdo vlastně demagog, kdo ho sponzoruje a živí, a to je taky velmi zajímavé, a tak demagog si bude výhradně sám určovat, který obsah on bude kontrolovat. Takže jinými slovy třeba, když se demagog, neboli 39 studentíků de facto jako rozhodne, že budou před volbami kontrolovat tady, já nevím, Okamuru a já nevím, tady Václava Klause mladšího a vynechají Piráty, no tak my s tím vůbec nic neuděláme. Takže tam se může klidně stát, že oni označí něco za zavádějící obsah, s tím jako těžko někdo bude bojovat a tím pádem se to nedostane těm voličům a co se budeme vykládat. Jako ten Facebook konkrétně je globální platforma, která jako je velmi ovlivňuje tu politickou soutěž. Jo. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, já bych teda očekávala, že když už se tím bude někdo zabývat, no tak to bude někdo vzdělaný. Bude to někdo apolitický, bude tam nějaká pluralita názorů, bude to nějaký spolek lidí z různých jako politických spekter a bude tam a budou to nějací odborníci, jo, kteří jako opravdu posoudí. Takhle, já jsem úplně proti tomu, aby se posuzovala, co je pravda, jo. To si pojďme jako říct. Jo, je tady svoboda a každý by měl mít právo říct si svůj názor. A no, ale tady prostě nějakých 39 lidí, jejichž průměr jako není ani 30 let, nejmladší studuje na gymnáziu, jako ani neodmaturoval, prosím pěkně, jo, jako to. A další věc je ta, že jenom snad třetina z nich má dokončené vysokoškolské vzdělání. A tohleto nám bude vyprávět, co je pravda? No prosím vás. Zkuste nám ještě říci, než půjdeme na další nebo jedno z posledních témat, aby nám taky Jana Marková něco podešlivě řekla, my jsme ji tady nechali trošku jaksi na ocet. Já se vždycky rozohním u tady toho téma. Ona popí kafe a myslím, že jí to tolik nevadí. Já jsem vodu, která se osvěžila. Ale řekněte nám ještě, Natálko, co Pavel Buršík. To je taková docela zajímavá osobnost, která působila v demagogově, šéfovala demagogům, teď přišla k Pirátům. Co to je za osobnost? No to je osoba, to je mladý člověk, on to ještě jinak. On byl mladý tady Moravák, který už za studentských let se velmi hlásil k Pirátům. A to všechno je dohledatelné, oni totiž ti Piráti mají takové otevřené fórum, kde tohle všechno je dohledatelné. Kde Pavel Buršík velmi teda zaníceně a zapáleně, on byl dříve u Zelených, se snažil nějakým způsobem těm Pirátům pomáhat a podal si tam tehdy přihlášku o členství. Žádost o členství. A bylo to v roce, teď nechci jako kecat, jo, bylo to nějak třeba 5 let zpátky, jo, 6 let zpátky. Jenomže mezi tím, jak on působil u Zelených a teda chtěl k těm Pirátům, tak dostal zřejmě nějakou nabídku, protože najednou se na tom fóru dočteme, že on říká, prosím vás, já potřebuji stáhnout tu přihlášku. Já totiž teď jdu, nastupuju do nějakého spolku, jako neziskovky,
a tam já musím být apolitický, víte. Takže oni mu to vlastně zastavili. On si teda nastoupil k nějakým ochráncům zvířat a pak teda přišel k demagogům, kde dělal šéfa tenhle ten člověk. Tenhle ten člověk, který se otevřeně hlásí k Pirátům. A já se ptám, jestli takový člověk může působit jako apolitická osoba a jak je zaručeno ze strany demagoga, že takový ten člověk nebude protěžovat Piráty. Protože pan Buršík před pár měsíci jo, a byl to teda nejlépe vydělávající, teda placený zaměstnanec demagoga. A pan Buršík před pár měsíci, tuším tohoto března, přešel už otevřeně k Pirátům a dělá je jako jejich pražského koordinátora. Tak tolik k politické teda nezávislosti demagoga. Takhle, a oni se podle mě ani jako netají tím, že by měli být nějaká političtí. To mě taky docela děsí. Oni to vyžadují právě po ostatních, ale sami po sobě to nevyžadují. Takže tým studentíků s ještě nezaschlým diplomem a partička čerstvě vystudovaných absolventů bude rozhodovat o tom, co je pravda a co pravda není. Nicméně, vy jste se ještě rozhodli trošku tak malinko přiložit pod kotel ještě pár dalších polínek, protože ve spolupráci s ruskou ambasádou jste předali pamětní medaile českým veteránům. Podařilo se vám propojit péči o veterány. Jak k tomu došlo? Co je to za akce, Jana Marková? Takže došlo k tomu tak, že nás teda ruská ambasáda oslovila s tím, že by byli rádi, aby akce, která se měla konat a díky koronaviru se nekonala, aby teda proběhla v nějakém komornějším tónu a aby se těm českým veteránům, kteří to skutečně zaslouží, k výročí konce druhé světové války ty pamětní medaile předali. A teďka se kolem toho strhla taková jako zajímavá diskuze, jako proč by jako ruská ambasáda měla předávat pamětní medaile českým veteránům. A my jsme k tomu říkali, no tak jako proč ne, že jo? Jako kdo jiný by to měl dělat? Jako kdo už jako teda tu válku vlastně vyhrál? Kdyby to vyhráli UFOni, no tak by to teda předávali UFOni. A byla kolem toho taková nevole a my se zatím stojíme, že je potřeba tu historii připomínat. Že je potřeba připomínat skutečně, jak to bylo a oceňovat zásluhy těch lidí, kteří tam bojovali. Jo, že jako my nemůžeme prostě říkat jako Pavel Novotný, že válku vlastně nám tady vyhráli Vlasovci a že byli úplně, že oni stojí za to, aby jsme jim postavili pomník a takovéhle věci. Jo. To prostě není pravda. Jo, jako druhou světovou válku začali Němci, říkejme to správně, říkejme Němci, oni to nebyli nacisti, prostě byli to Němci a vyhráli i spolu s dalšími spojenci, teda Rusové. Tak to prostě bylo. A tihle ti lidé, kteří proti tomu vystupují, já bych jim přála, aby se zeptali svojí babičky nebo dědečka, jak vnímají oni tuhle tu dobu, jestli jakoby pochválili za ty názory, že to byli zlí nacisti a ti hodní Němci nám tu v podstatě vlastně pomohli. Jo. To jsou hrozný věci, které... Já bych ještě chtěla dodat, chtěla ještě dodat jednu věc. Tohle téma je natolik těžké a složité. Uběhlo 75 let od konce druhé světové války. Těm lidem, těm veteránům, jednomu z nich je třeba 102 let. A já, když o tom mluvím, tak mám husí kůži. Jo? My jsme dostali seznam a já bych tímto ještě chtěla poděkovat panu Otu Černýmu, který udělal drakonickou práci, protože ono to není tak, že by za námi přišli tady nějací jako lidé z ambasády a donesli by nám seznam nějakých lidí. Oni nám donesli jména a řekli, a najděte si jejich adresy, zkontaktujte je a zjistěte, v jakém jsou stavu. Takže za námi stojí ještě ta práce, že my opravdu každého z nich jsme kontaktovali, byli jsme s nimi, mluvili jsme s nimi, zjišťovali jsme, v jakém jsou stavu, zda jsou ochotní vůbec jako tu medaili přijmout. Přeci jen, a je to smutné, dnešní doba je prostě jiná. A my, když jsem viděla ten seznam, tak tam spoustu jmen už je škrtnutých a nám říkal ten tajemník, který nám předával seznam, říkal, víte, já každý den škrtám. A tohle je prostě smutný. My tady přemýšlíme, on říkal, já jsem oslovil všechny partaje a nikdo do toho nechtěl jít. Nikdo do toho nechtěl jít. A my jsme si řekli, my to tak prostě nenecháme. Já dokonce řeknu víc. On měl dva seznamy. Já jsem to nevěděla. On nám dal papír, na tom byly jména. My jsme dali tu práci za obrovské pomoci s Janou a s Otou Černým. Což je ironie osudu, protože zrovna Otto Černý byl disident, který seděl, že jo, za pálení tehdy sovětské vlajky, tak jeden, to je ironie osudu, že zrovna tenhle člověk půjde s námi předávat ty pamětní medaile. Protože ti lidé mu za to prostě stojí. Ano, a co chci říct je to, že my jsme seděli, koukali jsme do těch seznamů
kde bylo už spoustu škrtanců a u každého jména jsme říkali, kdo to je, jak na tom je, zdá je mobilní a tak. A najednou já vidím, že ten člověk, ten tajemník má seznám a teď koukám, říkám, co to je tady za jméno, to já tady nemám. A on seděl a říkal, no tohle je taky veterán, ale to je paní, ona je totiž jako původem z Ruska, tak tu jsem vám tam ani nedával, ta bydlí tady v Mnichovicích. A já si říkám, počkejte, no tak a kolik jich tam máte takových jmen, který jste nám nedal? Oni se báli nám dát jména, tři jména snad tam byly, jako ze Středočeského kraje, který, protože se báli, že jako je nevezmeme, že je nebudeme tam chtít, jako ty babičky, které kdysi tady teda bránili Českou republiku, tak ty nám ani nenabízeli. Já jsem, pochází z Ruska. Protože pochází z Ruska nebo z východního jako nějak jako toho bloku, tak to jsem řekla, to ne. Jako to si vezmu klidně já na triko, ale to my jim tu kytku prostě dáme pro Boha, co to je, kam jsme se to vůbec dneska dostali, je to smutné. Oni se báli, že potom bychom mohli vlastně zkračovat celou tu akci kvůli tomu, že tam jsou nějaká nevhodná jména. A to už jsme zase u toho, u té cenzury prostě zase už jako kádrujeme lidi. V podstatě, ano, přesně, a zase kádrujeme lidi podle jejich jmén, podle toho, jaký mají přátelé, ano, podle národnosti. A pak nám tady bude někdo říkat, no, že jsme rasisti, no, nebo něco takového, to prostě není pravda. To je neuvěřitelné. Našimi hosty na Svobodném vysílači jsou Natálie Vachatová a Jana Marková, obě spoluzakladatelky hnutí Trikolora. Posloucháte Hovory u Kláposnice, o kterých vás zdraví Vítek, a po písničce budeme pokračovat dále v našem povídání. Hezký večer. Máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky, milí posluchači. Vaším společníkem a průvodcem je Svobodný vysílač a spolu se mnou je tu Natálie Vachatová a Jana Marková, obě spoluzakladatelky hnutí Trikolora. Fajn, blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Mám tady pro vás několik takových bleskových otázek, na které se vás zeptám. Váš předseda Václav Klaus mladší měl prohlásit, že pokud by se znovu v parlamentu hlasovalo o přímé volbě prezidenta, vyslovil by se pro vrácení této pravomoce zpět do rukou poslanecké sněmovny a senátu. Jaký je váš názor na přímou volbu prezidenta? Nejprve Natálie Vachatová. Protože my tady mluvíme o Václavovi Klausovi, já trošku možná řeknu, proč, jako jeho důvody, aby to lidé pochopili, proč by hlasoval jinak. Jo. Tak víme, že ta volba je tady, nevím, od roku 2013. Jo. A my jsme tady měli možnost sledovat zápas tehdy, nebo zápas, boj Schwarzenberga, Zemana, potom to byl pan Drahoš a Zemana, bylo to těsný. A to, co jsme zjistili, je, že to prostě přispívá jenom k dalšímu rozvratu politického systému jako u nás. To jako říkal Václav. Jo. A podívejme se na to takhle. Voleb tady máme dost. Jo. Téměř každý rok se u nás jako volí nějaké někam. Jo. Ať je to kraj, ať je to senát, poslanecká sněmovna, pak je to unie. A ten prezident tomu přidává jako zase jenom nějaký jako další mocenský faktor a nějakou jako další brzdu. Jo. A hlavně hromadí se jako nenávist v té společnosti. Rozděluje to tu společnost. Jo. Ten to by se mohli opravovat se standardními volbami. Jo, no jasně, ale prostě ten Václav k tomu říkal, hele, podívejte se, jako, kdo vždycky bude kandidovat na prezidenta. No bude kandidovat ten, co má peníze nebo moc. Jo. Čím se jako budeme vždycky vystavovat riziku, že zvítězí kandidát, který je jako finančně podporovaný například ze zahraničí, my to tady nemáme zakázaný. A v takovém případě bych se obávala, například tamhle paní Čaputová, a já bych se obávala, jako čí zájmy v takovém případě bude takový prezident jako bránit, jestli to bude Česká republika. Jo. A když se podíváme na pravomoci prezidenta v České republice, no tak větší váhu má přímá volba prezidenta v USA než u nás. To jsou ty důvody toho Václava, proto on to tak říká. Ale já za sebe, jako s Natálií Vachatovou, stále věřím prostě v to, že bychom si toho prezidenta měli volit my, že by měl pocházet z lidu. Pro mě je to takový jako tatík, který by měl nějakým způsobem nás reprezentovat, ochraňovat a furt jako dbát na to, aby byly hájeny ty naše české zájmy, a pořád věřím v to, že my jako lidi bychom měli jít a hlasovat. Ale toho Václava Klause naprosto chápu. Ve finále ti lidé, ti voliči potom rozhodují, nikoli ty sponzorské dary, které samozřejmě dělají určité PR marketing tomu prezidentovi, kandidátovi na prezidenta tedy, ale rozhodují potom ve finále ti lidé, ti samotní voliči. Přímou volbu prezidenta mají například ve Francii nebo ve Spojených státech, ale dokonce i na Ukrajině. Jsme tedy jako Češi méně mentálně vyzrálí vybrat si svého prezidenta než Ukrajinci, podle Václava Klause mladšího?
Ne, já si myslím, že ne, ale Václav Klaus mladší to řekl několikrát jasně. Ve chvíli, kdy volíme svoje zástupce do parlamentu, no tak to už jsou naši přeci volení zástupci, kteří mají ten mandát a kteří by měli zastupovat ty naše zájmy. Takže jak říkám, já osobně, teď je to taková trošku schizofrenní situace, obhajuju výrok Václava, s kterým já sama jako mám trošku, neřeknu problém. Já bych to viděla trošku jinak, to je právě to hnutí, jak jsme se bavili na začátku, každý je tu, funguje to pluralita názorů, ale říkám, já mu rozumím, my si volíme tady zástupce do parlamentu, do sněmovny a ti by měli hájit naše zájmy a náš hlas. Tak. Jana Marková, myslíte, že vám s takovou retorikou Češi budou důvěřovat, že budete hájit české národní zájmy, zájmy lidí, když vaše představa o určité mentální nevyzrálosti voličů Čechů dosahuje až do takové míry, že nejsme podle vás schopni si zvolit svého prezidenta, tak jak to dělají třeba ve Francii, ve Spojených státech a nebo na Ukrajině? Tak já bych nejdřív řekla, že to není jako podle mě, protože já osobně teda jsem zastánce přímé volby prezidenta a já hlavně si myslím, že jako nejpodstatnější je, aby tuhle tu funkci zastávala výrazná státnická osobnost a osobnost, které budou v prvé řadě ležet na srdci naše národní zájmy a bude mít nějakou vizi, kam by se naše republika jako by měla posunout. Jo. Já sice chápu, že tady prezident nemá takovou moc jako ve Spojených státech nebo ve Francii, ale taky zase není pravda, že by jako český prezident byl jenom kladečem věnců. Třeba například v době krizí je význam prezidentské funkce jako poměrně zásadní. A jelikož Česká republika se jako prochází v poslední době poměrně turbulentním obdobím a těch krizí si myslím, že bude přibývat, tak si myslím, že potřebujeme jako výraznou osobnost. A lidé všeobecně by měli mít pocit, že můžou něco změnit. A vy jste o tom taky mluvil dneska, že lidi mají pocit, že vlastně změnit nemůžou vůbec nic. A tohle je jedna z věcí, kdy oni tu osobnost, která nás reprezentuje v zahraničí, oni se můžou zvolit a oni můžou nějakým způsobem participovat na tom, kdo to je. A neměli by mít jenom ten pocit, měli by to skutečně. Ano, to je reálná věc. Jako, že oni skutečně mají tu možnost a tu možnost já za sebe bych jim tedy nechala. Skvěle. Václav Klaus mladší, váš předseda, se vyslovil pro zrušení minimální mzdy. Institut minimální mzdy je standardním mechanismem v mnoha západních zemích jako ochrana před podhodnocováním mest zaměstnanců. Jaký je váš názor ohledně institutu minimální mzdy? Natálie Vachatová. Ta problematika je komplexnější, jo, a musíme to vzít systémově. Podívejte, jak rychle se učím. Já jsem vás to učil. Ne, dělám se legraci. Přišlo do krve. Víte, ono se nejedná jenom o minimální mzdu, ale i o zvýšení mzdy zaručený v ruku v ruce. A teď jako to zvýšení zaručené mzdy, jo, protože máte nějakou minimální mzdu, je třeba si říct, kdo vlastně na takovou minimální mzdu dosáhne. A to je jako to je minimum lidí. Ale se zvýšením té minimální mzdy jde nahoru i ta cena té zaručené. Já vám to řeknu například, jak když jsem měla kancelář, potřebovala jsem tam najmout paní na zakládání šanonů, tak jsem potřebovala, a to opravdu bylo zakládání šanonů, tak jsem potřebovala funkci pojmenovat. A pojmenovala jsem ji nějak jako administrativní pracovník. Normálně bych jí dala nějaké jako minimum, protože skutečně jako to bylo na to jako přijít, založit, odejít. A mě účetní řekla, no počkej, ne, tady máme tabulky, těch je asi 8 jako nějakých políček a tady administrativní pracovník už spadá do nějaké jako skupiny a ty jako nemůžeš dát tady paní jako 8 000, ty musíš dát, nebo jako 12, to je jedno, ty musíš dát už jako, já nevím, 18, tak 16. Máme tady třeba Kurzarbeit, krácený pracovní poměr. A právě, a já jsem ji potom jako vzala na ten zkrácený úvazek, jo, ale místo toho, abych dala práci třeba dvěma lidem, no tak dám jednomu, protože navíc už jako se mi nedostane peněz, jo. A je třeba si říct, že s tím souvisí několik jako zásadních věcí. Za prvý, ve chvíli, kdy se zvýší minimální mzda, tak co se stane? No většinou ty lidi, nebo respektive většinou ne, ale ti drobní střední podnikatelé často pak nebudou mít peníze na motivační složku té mzdy. To je jedna věc. Další věc je to, že pak jako těm firmám se může stát, že nezbude třeba na nějaký nutný investice, jo, které jsou nutné pro zdravý rozvoj firm. Jo, nějak. Nebo jako potom další věc je ta, že je třeba si uvědomit, že každý zvýšení minimální nebo zaručený mzdy vždycky povede k tomu, že to zvýší ten finální výrobek. To znamená, zaplatí to ten člověk, který si potom to jde koupit. Ať už je to, a nejedná se jenom a pouze o zboží, ale třeba i o lístky tamhle na autobus.
Jo, to může způsobit velký problém napříč všemi sektory. A další věc je ta, že úplně jiná složka, ty minimální mzdy, to je tak jako relativní pojem, je třeba v bohatých regionech, jako je Mladá Boleslav, nebo Praha, a úplně jiná, jiný význam a jiná hodnota ty minimální mzdy je třeba v Sokolově, tamhle na západě Čech, nebo v Chomutově, nebo v Jirkově. A to málo kdo si jako tohle uvědomuje, že z mýho pohledu ten trh ukáže vždycky sám, kolik je třeba komu zaplatit. Když přijde člověk do firmy a měli jsme tady situaci a ta firma mu nabídne malý peníze, tak on tam prostě pracovat nepůjde. Tak ale právě za ty malé peníze to vezmou právě ti zahraniční pracovníci. A to je právě to podhodnocení mest a dumpingové mzdy a tak dále. Já se tam možná jinak tu otázku. Tak já se ještě omlouvám, jako v některých oborech, ale ty lidi opravdu nejsou. Jo? Tak jak jsme mluvili třeba, jak jsem mluvila o tom, že já mám překladatelskou agenturu 10 milionů obyvatel a svahilštinu tady jako nenaleznete v Čechách. Jasně. Tak stejně tak v některých oborech, například na Mladoboleslavsku, tam prostě jako ty agenturní pracovníci smysl mají, akorát je třeba nastavit jako ty podmínky jinak. Jo. Jak chcete běžné zaměstnance ochránit před takzvanými dumpingovými mzdami, které jsou stlačované díky právě přílivu zahraničních, často agenturních pracovníků? A potom slýcháváme od politiků, jak jsou Češi líní, že se jim nechce pracovat. Ale skutečnost je taková, že odmítáme pracovat za hanebně nízké mzdy. Ne, že nechceme pracovat, to vůbec není žádná pravda. Jak to chcete provést, Jana Marková? No tak já si myslím, že jako cestou tady k tomu právě není to zvyšování té minimální mzdy, jo. Tam jako podle mě je cestou tady k tomuhle spíš vytváření více kvalifikovaných míst. Jako my máme jeden z velmi dobrých vzdělávacích systémů, to s tím třeba souvisí. Vzdělávat lidi takovým způsobem, aby byli uplatnitelní na tom trhu práce v těch příležitostech, které jako se mění, jo. Ten systém se musí přizpůsobovat tomu, jak se mění průmysl, jak se mění výroba, jak se mění technologické a další požadavky. A já jsem ještě přesně chtěla říct to, co říkala Natálka, něco podobného, že pokud prostě majitelka nějakého malého obchůdku bude mít nařízenou minimální mzdu pro svého zaměstnance, no tak si ho třeba ani nebude moc dovolit, jo? A bude to prostě tak neúnosné, že radši žádného zaměstnance mít nebude. A není to jenom ta majitelka toho malinkého obchůdku, ale jsou to třeba i větší firmy, které budou nahrazovat tu práci lidí stroji. Přesně jo, tak. Ty lidi ve finále o tu práci přijdou právě kvůli té minimální mzdě, protože bude levnější mít tam robota než člověka. A ještě to má jednu velmi důležitou složku. Ta minimální mzda, my máme jedny z největších odvodů na sociálním pojištění v celé Evropě. A to je další věc. Jo. My říkáme lidem, oni vám nechtějí dát minimální mzdu, blabla, ale tak to není. My třeba bychom i těm lidem tu minimální mzdu nějakým způsobem zaručili, ale snižte těm podnikatelům ty drakonické odvody, které tady jsou. A potom se i oni na to budou koukat úplně jinak. Tady není problém dát peníze lidem, ale tady jsou problém i ty obrovské odvody. Tady je právě v rámci maximalizace zisků a profitu firm, tak ty firmy stejně dříve či později ty roboty si budou nasazovat do toho pracovního procesu, pokud je nějakým způsobem automatizovaný. Já jsem třeba teď dnes slyšel ráno reportáž na Českém rozhlase Plus ohledně voicebotů, takzvaných hlasových robotů, které si potom budou nasazovat pojišťovny, banky a tak dále na telefonní linky a ty budou komunikovat s lidmi. A ty samozřejmě můžou potom obsloužit až 1000 třeba lidí najednou. Jo? To znamená, že není tam právě ta lidská kapacita potřeba do takové míry. To znamená, že ty pojišťovny, banky a tak dále to budou dělat stejně s těmi roboty. Ale tím tady ti lidé tvrdí, že Češi jsou líní a nechtějí pracovat, tak tady teda budeme mít roboty místo lidí, kteří by třeba byli nekvalifikovaní, ale použijeme ty lidi, vzdělávejme je tak, aby čeští lidé mohli dosáhnout na ty vyšší mzdy, ale nepotřebujeme k tomu minimálně jako institut minimální mzdy. Ještě jsem chtěla říct, to je dobrá poznámka o té robotizaci a vůbec o nějakých například robotických operátorech. Já jsem se s tím zrovna setkala před 3 dny u jedné telekomunikační společnosti, když jsem potřebovala vyřešit technický problém. Bylo to strašně fajn, protože paní robotka, robotice, robot, paní robot, ona rozumí jenom ano, ne, že jo, nebo případně klíčovým slovům, takže celkem je to takové, moc si s ní nepopovídáte, jo, ale a třeba to ani nevyřešíš někde. Já třeba to někde ani nevyřeším, přesně tak. A stejně to skončilo tak, že paní robot mě pak připojila na pána. To je to podobné, jako ale
automaticky pokladna by v supermarketech. Stejně tam potom musí pobírat nějaký ten člověk. Předevčírem jsem nakupovala, trvalo mi to asi hodinu a půl s velkým nákupem, protože chyběla paní na pokladně. Ale já jsem chtěla přesně říct to, že vemte si například taková parkoviště. Když nemáte minimální mzdu, tak si tam vždycky člověk raději vezme nějakého člověka, který to tam obslouží, který vybere ty peníze, který se postará o to, že ta brána, když zapadne, když se zablokuje, cokoliv to se stane. Nebo důchodce. Důchodce, většinou jsou to seniori, jako většinou jsou to seniori, kteří jsou rádi, že si můžou přivydělat. Tak najednou, ve chvíli, kdy jim zvednete jednak tu minimálně a jednak tu zaručenou mzdu, tak už se tomu podnikateli skutečně nevyplatí tam toho člověka mít a radši si vezme a koupí si tu automatizovanou bránu. Komu to prospívá? To je strašně důležitá věc tohleto. Já si nemyslím, že je to ochrana. To záleží obor od oboru, jakým způsobem s tím zacházet. Tak, probrali jsme tu několik okruhů témat od potravin, cen za potraviny, opatření kolem pandemie COVID-2019, cenzuru, kádrování, progresivistických inkvizicí, otázky kolem minimální mzdy nebo delegování větší porce pravomocí v podobě prvků přímé demokracie do rukou občanů v rámci volby prezidenta. Zkusme závěrem tak trochu zhodnotit, zbilancovat nebo zaklusovat, protože bavíme se o tom, čím se liší politika hnutí Trikolory, co byste eventuálně do politiky chtěli vnést nového, svěžího, ale vznikají důvodné obavy z toho, abyste jako konzervativní hnutí, konzervativní hodnot, nechtěli zakonzervovat status quo, které tu v rámci mechanismů voleb bylo dříve. To znamená zrušení prvku například přímé demokracie nebo spolupráce se stejně orientovanými stranami na tom pravicovém pelotonu spektru, to znamená například ODS nebo TOP 09, případně STAN, protože v tom případě můžeme rovnou volit ty staré strany nebo hnutí a Trikoloru bychom nepotřebovali. Čili jak se chcete odlišovat v tom novém svěžím větru, který byste do politiky vnesli? Natálie Vachatová. Taky já si pořád stojím za tím, že náš program je skutečně konzervativní, vlastenecký, zaměřený na naše české potřeby, je jedinečný. Já jsem nikdy jinde nenašla program, který se opírá o tak silné pilíře, jako máme my v programu. To, že bohatství vzniká z práce, ne z dotací, ne z nějakých dávek, to, že žijeme v České republice a měli bychom hájit především české zájmy, to mi chybí napříč téměř všemi politickými stranami. To, že bychom měli bránit normální svět, no tak to je velmi aktuální téma a já jsem to nenašla v programu žádné jiné politické strany. Prostě tohle je jedinečný soubor pilířů, který nabízíme my jako Trikolora. Tak proto. To si myslím, že je dostatečně osvěžující. Tak poslední otázka pro Janu Markovou. Jak byste chtěli ze sebe setřít určitý nátěr strany podnikatelů pro podnikatele? Čím chcete být atraktivní pro, řekněme, běžné zaměstnance, pracovním poměru, pro seniory, pro invalidy, pro matky samoživitelky? Co jim reálně nabízíte vedle hezkých frází o předrazování národních zájmů? Ale z toho se přece jenom nenajdí. To si řekněme takto drsně a vyjádříme to opravdu lapidárně. Čili jak ze sebe chcete setřít ten nátěr podnikatelů pro podnikatele? Co nabízíte ostatním občanům? Jana Marková. Tak já si myslím, že v našem programu máme spoustu takových věcí, například i ze sociálního oboru, kdy v podstatě například, jo, to je jedna z těch věcí, my nabízíme, aby děti přispívali svým rodičům třeba na důchod. To je jedna z takových, jako si myslím, zásadních věcí. Další věc je, že... Není to spíš naopak, že vám do toho skočím. Většinou důchodci, respektive seniori, přispívají mladým. Ano, ale my chceme umožnit těm mladým, aby místo toho, aby ty peníze odváděli do státního rozpočtu, vlastně do systému, aby je mohli přímo věnovat svým rodičům. Jo? Takhle. Je tam nějaké, myslím procento. A potom teda ještě další věc, kromě tohohletoho, já bych chtěla říct, že si nemyslím, že být podnikatelem je jako sprosté slovo, že to je něco špatného. To jsem takto nemyslel, já jsem spíš měl na mysli, že v podstatě privilegujete určitou skupinu, která je vám nejbližší. To si nemyslím, že je pravda, jo? Protože když si přečtete třeba náš program, tak to tam určitě takhle není. Jo? My máme i body pro maminky s dětmi. Tak já bych chtěla říct, že... My nejsme hnutí jako podnikatelů, jsou mezi námi i učitelé, starostové, kominici, dělníci, sestřičky, lékaři, maminky na mateřských. My
nehájíme především podnikatele, ty taky, protože máme pocit, že se k ním chová stát jako velmi nespravedlivě, ale hájíme především činorodé lidi, kteří chtějí pracovat. My chceme, aby se vyplatilo pracovat víc, než čerpat dávky. Otevřeně se k tomu hlásíme v našem programu. My hájíme vlastenectví, hájíme prostě nějaké konzervativní hodnoty. My tady nechceme nic konzervovat. My chceme zachovat to, co po tisíciletí funguje a to, co se osvědčilo, tradice. Ano, přesně jako na tradičních hodnotách, jo, to, co se osvědčilo, necháme, to, co nefunguje, tak to zlepšíme. A proč bychom měli hledat jakoby něco dalšího? Tohle to je věc, která je strašně důležitá. A to, co máme v programu, si myslím, jedinečného, je i právě, že to bohatství vzniká z práce, že lidem se má vyplatit pracovat a že špatně, to je to samé jako dotace pokřivují trh se vším, tak čerpání různých dávek pokřivuje vnímání společnosti právě třeba k těm podnikatelům, k těm živnostníkům. A pak se řekne, hele, oni si to prostě, oni stejně na to vydělají a pro nás je lepší mít nějaké jistoty, než se nepouštět do rizika, ale všechny ty peníze, které ten stát, to je potřeba říct, všechny peníze, které stát lidem dá, to nejsou peníze státu, to jsou peníze lidí. Ten stát je musí nejdříve od těch lidí vzít a pak je může někomu selektivně přerozdělit. Jo, a to je jako to, co si málo lidí uvědomuje, protože čím vyšší číslo tady paní Schillerová hází, tím hůř, tím jako větší šum vlastně vzniká, protože člověk, který mu někdo řekne, hele, tady si vláda vezme 500 miliard, to jako ta co, jako tak země si to nevezme, si většinou tak jako člověk jede, ale to je prostě chyba lávky. Vezme si to právě z vás, z vaší práce, s daněním, vezme si to tím, že vám něco sebere nejdřív, jak to říkala Jana, a někomu to musí dát. Mě třeba mrzí to, že tady nemáme systém, jako je třeba ve Švýcarsku. No tam, když jde vláda do nějakého schodkového rozpočtu, tak ruku v ruce s tím musí okamžitě předložit škrty. To znamená, musí předložit plán, jak se z toho mínusu taky chce vyhrabat. A to nám jako dneska chybí. My jsme se dostali o nějakých 500 miliardách, ale už nevíme, z čeho to chce vlastně sanovat. Kde vezme ty peníze? Proč máme být zadlužený naše děti i vnoučata? Proč to mají splácet za naše chyby? Zvlášť, když třeba my vůbec nejsme přesvědčeni o tom, že je nutný se takhle moc zadlužit. Ale vždycky je třeba si říct, že to, že někde se vezmou peníze, vláda někde, no někde, od nás se vezme peníze, tak to bude znamenat, že za 5 let nebude na zvýšení důchodů, nebude na platy sestřičkám, nebude na, dejme tomu, zvýšení platu učitelům. A to je to, co my poznáme až za pár let. To jsou peníze, které se prostě musí vzít a ta vláda si je nepůjčuje od někoho imaginárního, ta si je půjčuje od bank a ty banky potom ty peníze teda půjčí vládě, ale už nebudou mít na to, aby je půjčili běžným lidem. To je taky důležitá věc, nebo na podnikání. Takže jako tím, že my budeme mít schodek takhle obrovský, tak se ekonomika nenastartuje a lidem se nepomůže. To je to horší. Těmi to motivačními projevy bychom zakončili než rozhovor. Na této veselé vlně. Proč volit Trikoloru? Čím se Trikolora odlišuje od ostatních stran, které jsme tady měli za posledních 30 let? A proč právě Trikolora by měla sloužit jako příklad té strany, která opravdu láká ty lidi, kteří si opravdu jsou schopni odpracovat to své místo na slunci a hierarchicky postupovat v rámci té strany. A to bych možná se zeptal na konci. My jsme se tady o tom částečně, já to trošku prásknu našim posluchačům, to trošku zákulisí off record. My jsme se tady právě bavili o tom, když lidé makají pro tu stranu, jsou to takzvaní srdcaři, roznášejí letáky, píší, schánějí peníze, dělají prostě PR, cokoliv pro tu stranu. A potom ve finále přijde nějaký frajer, borec s kufříkem s 500 000 anebo milionem a zažádá si automaticky o první místo na kandidátce. Vy tímto způsobem fungovat nechcete. Tak my tímto způsobem ani nefungujeme, jo, protože... Zatím. Ale v budoucnu mám takový pocit. Prostě vy takto fungovat nebudete chtít. Ne, určitě ne. A máme, myslím, teď už teď tak silnou členskou základnu lidí, kteří opravdu to dělají srdcem a že bychom asi k něčemu takovému, nebojím se, že by k tomu došlo. Měli jsme tady několik takových příkladů. Můžete se k tomu připojit, Natálie Vachatová. No, já to absolutně zásadně odmítám a na svém vlastním příkladu. Já jsem dvojka ve Středočeském kraji a za sebe říkám, že žádný kufřík jsem nepřinesla a to, že jsem dvojka, je vybudovaná pozice svojí prací a každý, kdo bude pracovat, má to místo na slunci a na kandidátní listině taky. Takže je na každém z vás, z nás, abychom se prosadili tak, jak můžeme, těch aktivních lidí.
lidí je vždycky velký nedostatek, proto za vás vždycky budu mluvit vaše činy. Nikoli slova. Hovoří Natálie Vachatová, spoluzakladatelka hnutí Trikolora, dvojka středočeské krajské kandidátky, a Jana Marková, také spoluzakladatelka hnutí Trikolora, sedmička středočeské krajské kandidátky. Obě sympatické dámy nenosí kufříky, možná nosí kabelky, ale kufříky rozhodně. A v nich nic nemáme. Žádný nepřinesli ani sem. Tak, Natálka Vachatová. Natálko, moc vám děkuji, mějte se hezky a přejeme hodně úspěchů. Já vám moc děkuji a děkuji i posluchačům, že to s námi vydrželi. Já myslím, že to nebyl až takový problém. Jana Marková, Jani, taky moc vám děkujeme, mějte se hezky a hodně úspěchů, držíme palce. Já děkuji a přeju i hodně úspěchů všem vašim posluchačům a hlavně i vám a vašemu rádiu. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na mateřském webu Svobodného vysílače, ale můžete zavítat i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radio SV Studio. Tapin Radio, tady prosím kliknete na pravé horní tlačítko na obrazovce s nápisem odebírat, abyste se stali členy a odebírali jste další pořady, které pro vás chystáme, které pro vás budeme postupně na Svobodném vysílači vysílat. To je všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi loučí, a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký zbytek večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.